Dnešním hostem podcastu u Kulatého stolu je Radim Pařík, profesionální vyjednavač, který se více než 15 let zabývá řízením, ovlivňováním a přesvědčováním lidí. Dobrý den. Dobrý, Dobrý den. den. Dobrý den. Existuje vyjednávání, ve kterém automaticky člověk může být považován za tu slabší stranu, je automaticky odkázaný k tomu, že to vyjednávání prohraje? Je. Takové vyjednávání samozřejmě je a je to pokaždé, když začnete vyjednávat sami se sebou. Když se podíváme zpátky, třeba když jste chodili ještě na střední a šli jste zbalit nějakou holku, pokud jste si dopředu říkali, že to nepůjde, že vás nebude chtít, že je moc hezká, že na ty fotbalisty prostě, tak jste to nemohli vlastně vyhrát, to vyjednávání. Takže vyjednávání, kde jdete už s hnědým flekem ve spodním prádle, tak tam jste odkázaní k prohře, protože je ta slabá strana. My máme koncept, že si nastavíme v hlavě vždycky, že hrajeme na vítězství. To je play to win. Všichni slyšeli o win-win, to je takový divný téma pro mě, já to moc nemám rád. Ale play-to-win je vlastně, že vy tam jdete a jdete splnit ty svoje cíle, pro kvůli kterým jdete vyjednávat. A když to nastavení máte a chcete vyhrát, máte dobrý karty na to, abyste fakt vyhráli. Mm -hmm. Já mám konkrétní příklad, který je z mé osobní zkušenosti, a to je, když jsem šel podepisovat koupě nemovitosti od developera. Přišel jsem tam, smlouva byla nějak napsaná a byla mi daná k přečtení. S tím, že uh, já jsem teda moc vítek k tomu neměl, ale kdybych měl, tak si troufám říct, že mi nevyhoví, protože řeknou, za váma stojí pane Fiala a sto dalších lidí, kteří to podepíšou tak, jak to leží. Takže vlastně na vás nám vůbec nezáleží. A pokud to nechcete podepisovat, my tam nic změnit nebudeme, protože už máme deset let zaběhlý nějaký postupy. Pokud tam chcete něco měnit, tak máte smůlu a ten za váma to podepíše. Tak to je taková situace, ve které si myslím, že bych já osobně, i kdybych byl sebelepší vyjednavač, možná nic nezmohl. Tak s tímhle nastavením to můžu potvrdit. Vy ostatně přikivujete tomu. Takže, to můžeme potvrdit oba dva. Samozřejmě, že dneska ta doba, když byste dneska kupoval nemovitost, tak vám, tak vám nenahrává. Si koupit dům nebo byt dneska, na to je poptávka, takže už se dneska vlastně jako nevyjednává, o tom dělají se výběrový řízení jak kdo dá nejvíc, hmm. tak ten to bere. V každém případě, ale když jsme ve finále, vy tam sedíte, chystáte se to podepsat, oni taky, tak oni tam sedí, protože vás taky potřebují. To je jenom hra, to je hra na to, že my vás nepotřebujeme tady deset dalších. Mně to taky řekli. Já jsem bude vřel ty dveře. Ty vchodové dveře. A říkám, a kde jsou člověče? Nejsou. A on s váma bude vyjednávat. Oznáš, pokud otevřete vyjednávání o změnách. To znamená, nelíbí se vám tam kachličky a vaše přítelky nechce prostě nějakou jinou vanu, nebo uh, chcete jinak na stěny, nebo co já vím, podlahový topení. Tak jakmile tohle chcete, tak oni otevřou tu smlouvu a tam už máte možnost začít vyjednávat. Dokonce se dá vyjednávat o těch platebních podmínkách, protože oni si uvědomují, že tak vy asi jo, vy jste přišel s kufrem peněz a platil jste cash, ale my normální lidi přijdeme s hypotékou. A když tam přicházíme s tím, že prostě financující banka má jiné podmínky, tak ten developer automaticky otevře to vyjednávání v těch podmínkách, těch splátek té nemovitosti. Ale zase je to o nastavení v hlavě. Samozřejmě nepřekopeme celou smlouvu, samozřejmě si nepřineseme vlastní, samozřejmě, že mají principy, přes který nejede vlak a ty se okamžitě dozvíte, ale spousta věcí v těch smlouvách o těch developerů je nachystaných tak, aby kdyby se objevil takový Patrik Fiala a začal s nimi vyjednávat, tak aby měli z čeho ustupovat. Těch nesmyslů, co tam mají, je, je spousta. Mm -hmm. Co se povedlo vám přímo teda vyjednat, když jste kupoval takhle byt? Tak když jsem kupoval byt, tak to bylo od právě kdy platíme, kde se budou zadržovat peníze, po jakou dobu, jaká je garanční doba. To jsme nakonec protahovali, ještě střechu jsme, jsme tenkrát protahovali. Vyjednávali jsme s tím souviselo i parkovací stání a garáž. A k tomu bytu to vlastně nepatřilo původně. Byla, člověk měl jako řeknu, nárok, to mi připadá lehce jak za komunismu, prostě máš nárok na jedno parkovací místo. Tak tak o tom jsme vyjednávali, aby, aby tam byly teda dvě, aby tam byla garáž a parkovací místo. A pak samozřejmě to je, já jsem na to koukal z pozice toho, že toho kupujeme víc, takže to stojí míň. Celá rodina se za městy dělá <laughs> Celá rodina se za mě styděla. Um, ale bylo to fajn, když jsem stavil dům kdysi, uh, a to bylo taky v době zrovna realitního boomu. Já mám takovou smůlu, že vždycky kupuju uh, ty byty a domy v době, kdy, kdy to stojí nejvíc. Tak, uh, tak tam jsem vyjednával o zárukách a vyjednával jsem o tom, jak se, jak se to má udělat. Dokonce na mě vzal stavby beroucí kladivo jednou. Znam přijel a kontroloval jsem, jestli to dělají dobře. A když máte nalepený parapet, tak na tom jako nepoznáte, jestli je to dobře nebo blbě. Ten tam prostě je a on vám upadne. Každý parapet prostě upadne do tří let. Tady u těch novostaveb. A já jsem tam přišel a pověsil jsem se na ten parapet, takhle jako za, ty, za tu hranu a vylomil jsem ho. A tak jsem mu říkal, že to mají rozbitý, že to není dobře nalepený. A když jsem tam přijel po druhé a zase jsem mu ho vylomil, tak na mě vzal kladivo. A o takových věcech potom můžete vyjednávat taky. Protože ta věc musí vydržet. Ten dům nebo byt si prostě nekupujete na dva nebo na tři roky. A pokud si na to podepíšete hypotéku, tak to je prostě hrůzo strašných desítek let. Většinou třicet. Vyjednávání při koupi bytu nebo koupi auta je asi celkem běžný. Málo kdo kupuje nové auto za tu ceníkovou cenu. Ale vyjednáváte někdy i o věcech, kde to není úplně běžný? Tak ono, já bych dokonce i rozporoval to, že je běžný vyjednávat o ceně bytu nebo auta. Hmm. U, u nového auta mi to ale přijde běžný, že málo kdo kupuje asi tu první nabídku nebo tu, co si najde v tom ceníku. Možná jo, možná je to jenom... Oni tam ty lidi přijdou, jsou zblblí z té televizní reklamy, že je tam sleva zrovna. A ten prodejce tam sedí a řekne, tu je ta cena. A ten háček spočívá v tom, vlastně vy, když si jdete kupovat svoje auto nebo svůj byt, tak vy to chcete. A když tam přicházíte a už to chcete, tak už tam máte emocionální vazbu. Když tam máte emocionální vazbu, špatně se vám o tom vyjednává, protože o to nechcete přijít, tam funguje ten strach ze ztráty. A, takže není to běžný a dokonce já znám dobrý biznismeny, kteří nevyjednávají o nákupu ceny aut, když kupují auto, tak o ceně. No a ty neběžné věci, tak to jsou vlastně, všechny možný. Jo? To může být od, když někdo dělí firmu. Jo, stalo se prostě, hle, takhle dva kamarádi měli spolu firmu, vyrostlo jim to, začali dělat přes jednu miliardu korun, najednou si přestali rozumět z nějakých záhadných důvodů, potřebují to rozdělit, co s tím. Teď tam samozřejmě vyskočí ty, všechny ty příběhy, jak na sebe ukazují prstem. Jako, že jo, Martina, ale ty tenkrát prostě neuvařil tomu Radimovi kafe a já jsem musel jít do té kuchyně a to se nedělá, za to mi náleží víc. Jo a takovýhle situace tam řešíte, člověk by řekl, že to vlastně není možný, ale je to možný, tyhle ty věci jsou možný. Nebo když koukám na vyjednávání, já jsem dneska jsem seděl zrovna před váma na kávě s jednou firmou a bavili jsme se o tom, jak vyjednávali politici o vakcínách. Kdyby tohle někdo udělal v soukromé sféře, tak by byl nezaměstnaný a pravděpodobně by byl i trestně odpovědný že když si projdete tu smlouvu, jak to uzavřeli, jak to dohodli, tak to je prostě fatální přešlap. A teď těko jako neříkám, že jsou špatní politici, ale rozhodně to nejsou vyjednavači. A, a to, jsou, to jsou, jako ty, ty neobvyklé věci. Já se vždycky s, s, soustředím na vyjednávání těch posledních pěti procent. Těch posledních pěti procent těch vyjednávacích případů. Těch 95% procent ty domy, auta, um, akvizice malých firm a tak dále, tak to přenechávám těm ostatním, Protože zcela upřímně na to nemusíte být žádní vyjednavači. Tam jenom musíte vědět, co chcete. A pak to chtít vlastně po té druhé straně a nějakým způsobem to směňovat. Ty, ty těžké vyjednávání poznáte podle toho, že nemáte alternativu. Že prostě si nemůžete odskočit vedle pro jiný auto. U toho auta to jde. Ale když, když, budete vy vyjednávat s přítelkyní o tom, jak má vypadat ten byt, tak když se s ní nedohodnete, tak jako budete k sousedce se domlouvat nebo Nemáte alternativu. Podle toho poznáte těžký vyjednávání. A tam těch složitých, zajímavých situací zažíváte dnes a denně spoustu, protože tam se setkáváte s lidmi, kteří jsou v krizi. Oni totiž taky nemají alternativu. A proto s váma vyjednávají. A třeba vás ani nemají rádi. A třeba by to udělali i někdy jinak, ale nemůžou. Prostě vy jste jediná cesta v tom biznesu, abyste se dostali z té krize ven. A musíte spolu vyjednávat. Takže tam těch zajímavých situací je spousta. Zmínil jste politiku, teď je to aktuální, blíží se volby. Pomáhal jste vy někdy třeba politickým stranám při vyjednávání nebo konkrétním politikům? Jo, pomáhal jsem. A můžete říct konkrétní příklad. <laughs> <laughs> Jsou taky složitý věci. Nikdo vás za to nebude odsuzovat. Jo, jo, A je to zůstane, to, zůsta, zůstane to jenom mezi námi. Že? <laughs> uh, s, já o, o tom nemůžu mluvit, je to škoda vlastně. Je to škoda, ale nemůžu o tom mluvit, protože jsem to slíbil. No a dobře, tak když pomineme teda konkrétní stranu nebo konkrétní jméno člověka, tak aspoň obecně, jako o čem to bylo vyjednávání? Bylo to nějaká spolupráce nebo nějaké smlouvy, nebo co konkrétně. Tak my jsme pracovali v různých úrovních. Jedna byla například, jakým způsobem máte mluvit, lidi, na, mluvit na lidi a současně u toho ovlivnit, když jste v tom kontaktu s tím člověkem. Jedna z těch fází. Druhá fáze byla koaliční vyjednávání. Taky, taky jsme doprovázeli. Třetí věc byla, když řešili obsazování firm v jednom městě, kde vlastně vznikla koalice a teď rozdělovali, kdo tu firmu bude řídit, kdo bude v dozorčí radě. A tam probíhají tvrdý vyjednávání. Takže tyhle případy. Mm -hmm. No a měl byste někdy problém s tím? právě nechat se najmout takhle od nějaký strany, třeba kterou nevolíte, jste zásadní proti? No, tak to bych se nesměl nechat najmout od někoho vlastně. <laughs> <laughs> protože když na to koukám, tak si nejsem jistý, že to bude lepší. Abych pravdu řekl. Jsme, nedávno jsem koukal na CNN Prima News, kde běžela vůbec první předvolební debata a po deseti minutách jsem to musel vypnout, protože to šlo od špatného k ještě horšímu a zpátky v téhle vlně. Uh, takže my v tom vyjednávání na to nekoukáme takhle, tam totiž Nemají naše osobní názory, soudy a dokonce ani naše osobní hodnoty co dělat. Jsou věci, které bych nedělal, bych prostě nevě, ne, ne, nepodporoval žádnou extremistickou stranu. A teď třeba nějaká taková ta fašistická dělnická strana sociální spravedlnosti nebo něco takového, tak do toho bych nikdy nešel. A všechno ostatní je práce. To je, kdyby prodavačka v obchodě rozhodovala, jestli tomu politikovi prodá jogurt a tomu ne, to tam prostě nemá co dělat, je to práce. Mě zaujalo, jak jste zmínil ten nákup vakcín, že tam bylo hodně špatných věcí, které byste udělali. Jinak můžete být konkrétní, co, co vám vadí na, na těch smlouvách, které se podepsali. Tady se podíváme na tu první smlouvu, která se podepisovala kvůli vakcínám, tak tam od začátku celý ten postup byl nastavený chybně. Evropská unie vybírala dodavatele vakcín. Pak jednoho vybrala, já nevím, jestli ho můžu jmenovat tady. Můžete. E, jo, tak pak, pak vybrala AstraZeneca a oznámili jim to. Jinými slovy, ve finále máš prostě jednoho dodavatele. A ten jeden se tam sedne a ví, že je jediný. Ví, že je první na té cílové pásce. Ví, že další třeba měsíc, dva, tam nepřijde nikdo jiný. Když tam prokoušou celým tím procesem. A pak, pak, začali vyjednávat a celá ta smlouva vypadala tak, že AstraZeneca může, Evropská unie musí. Tam dokonce ani nebyly sankce za to, že nedodají to, co jsme objednali a pozor, zaplatili. To mi přijde úplně neuvěřitelný. Takže tam se poslali peníze, oni to měli vyprodukovat, měli nám to dodat. Samozřejmě mezi tím ostatní státy zablokovali dávky a teď se můžeme podívat do Velké Británie, že, která to neposílala dál. Neposílá dál, státy zablokovali svoje farmaceutické firmy, aby mohly nejdřív očkovat uvnitř. No a Evropská tady Unie seděla a koukala na to a říká, AstraZeneca je vošklivá firma, oni nás podvedli. No nepodvedli. AstraZeneca postupovala jenom podle smlouvy. Kdyby vy Uh, pokud máte, já nevím, firmu, která je právnická osoba, takže SROčko, Jako jednatelé byste uzavřeli takovou smlouvu, kde neeliminujete žádná rizika, pošlete peníze dopředu, doufají, že vám to doda, doufáte, že vám to dodají. Teď byste se na to ještě půjčili peníze, kde Evropská unie žádný peníze nemá. To se dopočuje prostě od nás, od všech, uh, tak to nemůžete nikdy jako podnikatelů stát. To jsou úplně fatální přešlapy. A přitom se tomu divím, protože v Evropské unii máme skvělého vědnávače. Michel Barnier, který vědnával Brexit, patří mezi nejlepší vědnávače v Evropě. A oni ho tam dokonce ani neangažovali, takového člověka. To byl ryze politický akt, kde probíhalo prostě vlastní ukazování ega, to, jak jsme to dokázali zařídit. A teď nemluvím jenom o české politické scéně, ale mluvím i třeba o, o, o předsedkyni Evropské komise. A na to prostě na to koukáš a na to žasneš. My na to máme interně v tom, uh, mezi vyjednavačema takový termín. My tomu říkáme egojakulát. To je prostě, když začneš vyjednávat za vlastní ego, za to, abys vypadal dobře. Teď prostě to ego vytáhneš, aby ho všichni viděli. Začneš ho masírovat. Tím egojakulátem jim pokropíš ty v obličeje a myslíš si, že se jim to líbí. A přesně takhle to vypadalo u těch vakcín. Oni si mysleli, že se to těm lidem líbí. Pak tam byl ještě druhý způsob, který podle mě zvolil Izrael, kde tu cenu navýšili, což teda nebylo u AstraZeneca, to bylo u Pfizeru, ale tam oni zaplatili daleko vyšší cenu a pak měli ty vakcíny prioritně. Samozřejmě, protože ty farmaceutické firmy velmi rychle pochopily, že mají zboží, který chce úplně každý. A my všichni v biznesu bychom se chovali samozřejmě tak, že to dodáme tomu, kdo zaplatí nejvíc. Ten Izrael bych vzal jako příklad pro úplně jinou věc. A sice oni si stanovili velmi ambiciózní cíl. Oni totiž řekli, že do konce března budou mít proočkovaný všechny obyvatele. A to stanovili jako ambiciózní cíl. Zatímco Evropská unie si stanovila cíl, že někdy na podzim bude mít na očkovaných třeba 60%. A tady už vidíme potom ten rozdíl v tom, jakým způsobem máte tah na branku, jak se snažíte dát ten gól a splnit ten cíl. Když se podíváme do nastavení cílu, tak cíle musí být vždycky pozitivní by začal. nemůžete prostě nastavovat negativní cíle, protože negativní cíle produkují negativní výsledky. Představte si, že by včera... Ale zase musí být reální ty cíle, protože vzhledem k tomu, kolik vakcín se vyprodukovalo, tak by to nebylo ani možné splnit ty procenta, který splnil Izrael, protože ta populace je daleko menší. Takže kdyby, jsme, kdyby Evropská unie nastavila stejný termín a stejný procenta, tak to prostě není možný, protože tolik vakcí nebylo. No my se musíme podívat na to, pokud připustíme, že určitě na to koukají i nějací jako antikovidoví lidi, hmm. tak pokud připustíme, že covid existuje, že to je nemoc, která ohrožuje zdraví a životy a díky němu jsme museli i zastavit na nějakou dobu ekonomiku v celé Evropské unii. Tak pokud tohle to připustíme, tak ten náklad na jednu vakcínu anebo i na celou tu dávku pro Evropskou unii přece nehraje žádnou roli. To vůbec není ukazatel, o který mám vyjednávat. To je jedno, kolik to stojí. Protože i kdyby to stálo desetinásobek ty vakcíny, tak a pomohlo by to, že by nebyla ekonomika v lockdownu, tak to přece není téma. Není to vůbec téma že nám vznikly mnohem větší škody lockdownem, ať už dlouhodobí na zdraví, že se neléčili lidi, na to, že firmy krachovaly, na to, že se nám rozily, teď máme ještě ty ochrany opatření v insolvencích, ale ona nám to vypukne na konci roku a to zase v celé Evropské unii. Takže, takže ten náklad na tu vakcínu přece není téma, o který mám vyjednávat. Já mám vyjednávat o rychlostech dodávek, o bezpečnosti těch dodávek, o tom, jaký budou sankce, kolik odečtu z té ceny, když mi to teda nedodáš. To jsou ty témata, které se měly řešit. A nebo Teda ta nemoc není tak závažná a tudíž si budeme hrát na to, že ušetříme dvě eura na jedné dávce. No teď jde o to, jestli takovýhle jednání obecně e, nejsou prostě jenom na oko a není už dávno všechno rozhodnutý někde jako na pozadí. Tím, že se prostě dojednávají nějaké dohody, nechci říct mimo veřejnost, no všechny tyhle, tyhle dohody jsou mimo veřejnost, ale tak jako mezi... V pozavkách čtyřma očima, a pak vlastně to následující jednání je už jasně daná věc, a teoreticky se tam jako nic o ničem nejedná. Tak ty politické vědnávání takhle běží. Když třeba vyjednáváte akvizice věrem, tak velmi často taky se tam dělají dohody mezi čtyřma očima mimo publikum. Ono je to i dobře, že se nekoukáme, že to není publikum, že tam není publikum, že to neběží v přímém přenosu. Protože takovéhle věci to vědnávání blokují. On se z toho stane cirkus, tam někdo chce vypadat líp než ten druhý, začne se tam zase masírovat to svoje ego a to bohužel, nebo bohu dík, do vědnávání nepatří. V těchto těch případech ale to tak nebylo, protože ta Evropská unie, tenkrát a politici udělali fatální chybu, že do toho finále na začátku pustili jenom jednu firmu. A tam prostě tam ztrácíte možnost je začít um, sportovně vyzývat proti sobě, jak rychle to dodáš. No, dobře, ti zaplatím, co chceš, to není háček. Jak rychle. A a to se tam nestalo. A není to taky, řeknu jako špatně říct, odhalit ty karty, že zaplatím, co chceš? Protože pak se samozřejmě v médiích porovnávají ty ceny, jakou zaplatil cenu Izrael za jednu dávku, jakou zaplatila Evropská unie. A myslím si, že spousta lidí by taky vlastně nesouhlasila s tím, proč my jsme zaplatili třeba dvojnásobnou cenu co okolní země. Hmm. Uh, tam jsou dvě věci. Samozřejmě, že my to během toho vědnávání neřekneme, že zaplatím, co chceš. A prostě není to moje téma, ta cena není moje téma v tomhle ohledu. A ta druhá věc je, no ono se na to naskakuje u, u tady těchto těch případů, protože je to hrozně ceny. Je to hrozně laciný. Je to prostě, porovnám, udělám si tabulku, to ještě navíc jako politici to mají rádi, že oni sedí v té televizi, vytahují tam ty tabulky, novinář to vyfotí, přepíše to do vlastní tabulky, a pak je to všude. A tam, tam proti tomu vždycky stojí výpočet, co pro mě znamená v tomhle případě nedohoda. My si musíme uvědomit, že když jdeme vyjednávat, tak vyjednáváme proto, abychom se dohodli. To je ten princip. Většinou. Představte si, že 20% ředitelů posílá svoje lidi do vyjednávání s tím, aby se nedohodli. To taky existuje. Tak ale když už tam jdeme s tím, že se chceme dohodnout, tak my vždycky počítáme, jaký následky bude mít, když se nedohodneme. Protože já musím vědět, kdy ta dohoda pro mě není výhodná. A každá nedohoda sebou nese následky. Takže my když řekneme, že vlastně nám se zpomalilo očkování obyvatelstva a připustíme, že to mělo vliv na ekonomiku a na zdraví lidí, celá ta věc, a připustíme, že tady umírali lidi kolem toho, tak fakt je, jsou dvě eura na dávku, na jednu dávku, to téma, o kterém jsme měli vyjednávat. Když tady potom říkáme, že zemřelo 30 tisíc lidí. Teďka jsme skočili trošku do takových Vyjednávání, o které většina lidí jako v životě nezavadí, neřeší tyhle ty velké vyjednávání. Ale co většinou řeší, tak je třeba vyjednávání o zvýšení platu a nebo vůbec o nástupním platu, kdy přijdou na ten pracovní pohovor a často je ta otázka, kolik byste si představoval. Tak dokážete poradit i v tomto případě? Tak uh, já bych to vzal o to vyjednávání platu, když už tam ten člověk je. Když si zadáte do Google, jak si vyjednat vyšší plat, vyběhne miliarda odkazů, které napsali headhuntři, HR ředitele, různí personalisti, účetní, manažeři, kde radí, abyste zhodnotili ty svoje úspěchy z minulosti, abyste tam řekli, co všechno se vám povedlo. A to jsou všechno samozřejmě úplný nesmysly. Protože vy uh, jste už za to zaplaceno dostali. Takže vzpomínáte, jak kdybyste vzpomínali doma na svoji bývalou přítelkyni, tak to nedává úplně smysl a ničemu to nevede. Tuhle tu chybu lidi opakují milionkrát denně a ti manažeři z těch kanceláří milionkrát denně vyhodí právě s, s, s tou větou za to zaplaceno dostal, nebo ti někdy přišla výplata pozdě. Hm. Takže to, to je jako první chyba, kterou ty lidi dělají, že mluví o minulosti, nikoho to nezajímá. Ta druhá chyba potom je, že oni tam jdou a vlastně ani neví přesně, kolik chtějí a neví, proč to chtějí. Oni si to neumí ani zdůvodnit. Oni řeknou, Hej, já bych chtěl, tak si představu, Franta mi říkal v hospodě v sobotu, že bere, a on dělá stejnou práci jako já, a bere o 20 litrů víc. Tak já mu to teď teda řeknu, no, tomu řediteli, že taky chci 20 tisíc. Jaká tohle je motivace, že Franta mi říkal? Ani tam není žádný porovnání té práce. A ty si vymyslí nějakou sumu, o které neví, si potřebuje, nepotřebuje, k čemu mu bude. Když už teda zjistí, kolik chtějí a vědí, proč to chtějí, tak potom je hned následující chyba, že oni tam jdou s cílovým bodem. Oni řeknou, já chci 20 tisíc a přesto nejede vlak. Tam se ale hrozně špatně vyjednává. Protože každá, je to úplně nepřirozený. Každá část vašeho těla se pohybuje. Každá molekula, každý atom prostě je v pohybu. A vy najednou si stanovíte jeden cílový bod, kde se nemůžete hýbat. A když se nemůžete hýbat, nemáte cílový prostor, tak vy vlastně uh, jdete úplně proti své přirozenosti a vaše tělo automaticky vás začne blokovat. Jo? Vám se sepne limbický systém a, dojde, uh, a dojde, často dojde k tzv. reaktanci. Jo? Ten člověk, to je, to je reakce organismu na, na vyvolaný stres, kdy se přestaneme kontrolovat. Takže nám přijde ten zaměstnanec, řekne, já chci 20 tisíc, šéf mu řekne ne a on jemu rupnou nervy a poškodí vztah. Velká chyba. Takže vždycky my nastavujeme to rozpětí od do, kolik potřebuješ opravdu, kolik by bylo hezký a u kolika peněz bys potom slavil. E, ta další chyba je, že ty lidi tam jdou s tím, že mu to ukážou. Takže oni vlastně se jdou dokazovat, že jsou dobří a přestanou vyjednávat za ten cíl. A přitom zrovna v té práci je velmi důležitý, aby my při tom vyjednávání jsme nepoškodili vztah. Takže já doporučuju, když jdete vyjednávat o peníze se svým šéfem, řekněte, uh, Martine, já jsem dneska přišel s tématem, který se ti nebude líbit. A já bych byl rád, aby jsme se teď dohodli na tom, že ať už to dopadne jakkoliv, tak uh, potom spolu zajdeme na kafe. Takže signalizuju dopředu, že mi jde o vztah hlavně, že to je v té práci to nejdůležitější. Ta další věc je, že ty lidi vůbec netuší, jakým způsobem se v té firmě rozhoduje. Ten manažer ve valné většině případů nemůže sám říct na něco ano. On to musí odladit, musí to naplánovat, třeba na to nemá rozpočet, potřebuje k tomu souhlas a ty to může být nějaký HR, může to být kontroly, může to být nějaký region, se kterým se musí odsouhlasit. A sem, že jeho první reakce musí být ne, logicky. A my jsme si odnesli z výchovy, že nám rodiče řekli ne a my jsme to považovali za definitivní ne v jednu chvíli a už potom nic nenastalo. Jsou lidi, kteří to nepochopili, že jeden politik takový, který byl hodně na sociálních sítích a o tom nepak ještě vyjednával v zavřené koupelně. ale to je chyba, že my si myslíme, že potom nic nenastává. Pro nás ve vyjednávání ne je dobrý začátek. Ne je v pořádku. Dokud nám říkají ne, je všechno OK. Blbý je, když neříkají nic. Takže on nám řekne ne a tam se otevřely dveře do vyjednávání. Protože já se s ním můžu začít bavit o tom, Kdy se o tom bude rozhodovat? Kdo všechno na to má vliv? Co všechno je potřeba pro to udělat? Kdy budeme plánovat další rok? A mně už musí být i v hlavě jasný, stačí mi, kdy se to nafázuje. Já chci 20 tisíc, ale dobře, tak dostanu teď 6 tisíc za půl roku 8 a zbytek bude třeba v, na, v nastavených bonusech. Nebo to umím přetavit do něčeho jiného. Chci jít studovat nějaký obor na vysokou školu, kde mě podpoří v tom. To znamená, jako to rozpětí se tam nastavit Tak kam až můžu zajít, zvážit ty alternativy. No a v neposlední řadě potom ty lidi, když o tom začnou vyjednávat, tak začnou vyjednávat o třetích lidech. A to je velká chyba. No a tři, Martine, jako přece tady Patrik jako taky nemá fotolik tolik víc. Jo? To, kdyby se zeptal, tak to víš, takže to já ti nemůžu dát. A ty lidi na to hned naskočí. Oni řeknou, no ale e, Patrik ale přece nepracuje tolik, co já. Jo, já tady jsem prostě vždycky o hodinu díl. No ale on pracuje z domu, ten Patrik. A už už nevyjednávám najednou o těch penězích a o tom, co můžu dostat, ale vyjednávám o někom, kdo tam není. Jo, je to trik a je to past. Uh, takže my vždycky doporučujeme, nevyjednávejte o třetích osobách. Uh, já na to vždycky říkám, děkuji, že to říkáš. Jsem rád, že se dneska můžeme bavit o podmínkách spolupráce mezi náma. Vy často v rozhovorech zmiňujete, že když je výsledkem kompromis, že to je špatně. A co takový zdánlivý kompromis? Právě třeba ohledně toho platu, já si řeknu, že chci přidáno 20 tisíc, ale přijdu za ním s tím, že chci přidat 40 tisíc. Pak dojdeme k nějakému kompromisu na základě vyjednávání a já se dostanu na do těch 20, který jsem chtěl, tak pro mě to je vlastně výhra. Jo, a v tom případě to samozřejmě není kompromis. Kompromis poznáme podle toho, že obě strany mají pachuť. Že to je takový jako půlku něčeho, co jsme chtěli a půlku nechtěli. Že každý tak trošku ustoupil um, a nebylo to z chuti vyjednávat, ale bylo to proto, že jsme líní. Kompromis vzniká ze strachu a zlenosti. Uh, mimochodem kompromis je strategie. Známe pět vyjednávacích strategií, jedna z nich je kompromis. a Všichni Všichni renomovaní vědnavači vám řeknou, že kompromis není cesta. Nikdy k němu můžeme dojít, protože je to jediný možný řešení, ale není to cesta, už vůbec ne primární cesta. Takže pokud vy si nastavíte kotvu na 40 tisíc, řeknete, s tím já tam do toho vstoupím a půjdu na 20, potom začnu to, začnu to směňovat, tak, tak je to jenom dobrá taktika. Pečka. Ale z pohledu toho člověka který nám to odsouhlasil, těch 20, to může vypadat jako, že to je kompromis. On si bude, on bude jásat, že nás stáhnou ze 40 na 20. No to je v pořádku. To je jedno důležité pravidlo, doporučuji všem. Si do té kamery, doporučuji všem. Nechte protistranu, aby se odnesla dobrý pocit. Vy si odneste peníze. Taky ještě k tomuhle tomu často říkáte, že vyjednávat s amatérem nemá smysl, že se s ním vůbec nemáme bavit. Ale není to náhodou ve, ve většině případů? Takže většinou vyjednáváme s amatérem. To si nejsem jistý, že bych někde řekl, že nemá smysl vyjednávat s amatérem. To bych, si jednom, no. to bych si, prostřil pravý koleno, teda, kdybych takovou věc řekl. V jednom rozhovoru jsem to tak pochytil, že s amatérem se člověk jako vůbec nemá bavit. A byl to rozhovor se mnou, člověče? Byl to rozhovor s vámi. Jo, to nevím. Teda. No dobře, tak každopádně. amatérem se vyjednává blbě. Ve většině případů se vyjednává s amatérem, protože málo kdy se stane, že na té druhé straně sedí profík, vyjednávač třeba jako vy. No pokud tam sedí ten manažer, když jsme u toho platu, tak to je profík v tomhle oboru. Ten to zažívá prostě 30 krát měsíčně, že tam někdo zaklepe a chce peníze. A teď jednou, jestli to je zaměstnanec, nebo jestli to je dodavatel nějaký, nebo, nebo, nebo třeba i zákazník, který mu volá, že chce slevu. Takže to, on je v tomhle oboru profík. To vyjednávání s amatérem, to je jak třeba box nebo squash nebo nějaký takový sport s amatérem, kde vlastně hrozí riziko zranění, protože ten člověk neví, co dělá. A je to strašně náročný v tom, že my toho člověka, který nemá praxi ve vyjednávání, anebo je v tom příliš emocionálně, tak ho musíme neustále stabilizovat. On je ve stresu, on má tu stresovou hladinu nahoře. Teď prostě má různý reakce, že se blokuje, se prostě nadává, nebo tuhne a neví, co má říkat, chce odcházet, stydí se, nebo v jednu chvíli mu připadá, že u toho vypadá blbě, nebo to nemá spočítaný. A my mu musíme pomáhat. Protože to vyjednávání spočívá v tom, že my máme mezi sebou konflikt a ten musíme vyřešit. A já ho nevyřeším bez vás a vy ho nevyřešíte bez mě. To je vyjednávání. A když já jsem amatér a blokuju se tam nebo dostávám hysterické reakce u toho a potřebuju se s váma ale dohodnout, proto tam sedím a vy se potřebujete dohodnout se mnou a jste v tom lepší v tom vyjednávání, tak mi musíte pomoct, aby jsme se dohodli. Takže my stabilizujeme emoce, to řešení tvoříme s tím člověkem, malujeme ho společně na papír, parafrázujeme, aby jsme věděli, že si rozumíme pořád stejně, aby se nestalo, že vy za mnou přijdete, že chcete 20 tisíc, a já mluvím o korunách a vy o eurech. To by byla fatální chyba, jo? Takže to musím parafrázovat, jestli pořád si rozumíme stejně. A většina vyjednávání kolabuje právě, pro, právě na tom, že my neukočírujeme emoce, buď svoje, nebo lidí vedle nás, kteří vyjednávají spolu s námi, nebo lidí za náma, to jsou ti, kteří nám ten úkol dali, to může být třeba manželka, která vám dá úkol, no a nebo neukočírujeme emoce lidí na druhé straně. Vědnávání kolabuje na nevhodném tónu a na nevhodné formulaci. To je ten největší háček vždycky. Vy můžete říct jednu větu dvěma různými způsoby a po každé vyzní jinak. Vy můžete říct, já jsem dneska přišel proto, abys mi přidal 20 tisíc. A nebo můžete říct, já jsem dneska přišel proto, abys mi přidal 20 tisíc. Další taková rada, co jsem četl, když se jedná o přesné částce, tak je být co nejpřesnější. Příklad, chtěl bych mít plat 33 tisíc, tak tam se bude jednat třeba o nějaké snížení na 30 tisíc. Ale pokud přijdu s tím, že chci 30 tisíc, tak taky ta protistrana může navrhnout, já ti můžu dát 20 tisíc. Je to pravda? Ono to vychází z takzvaného Eckermanova modelu. To je model, kde my vlastně uh, pracujeme s koeficientem a snižujeme postupně nebo zvyšujeme podle toho, na jaké straně jsme, uh, ten, uh, uh, tu částku a dopracováváme se vlastně na konci k sumě, a my tomu říkáme, která smrdí Excelem. Takže ta poslední navrhovaná částka je 33 724 korun a 50 haléřů. A takže to z toho vychází, je to jenom za hrozně zjednodušený A úplně jako tímhle způsobem to bohužel nefunguje. Oni to říkají lidi, kteří školí vyjednávání a vlastně vyjednávat neumí. A je to úplně děsuplný. A vždycky, když je poslouchám, slyším a často i vidím nějaký rozhovor má, tak tam prostě vidíš, jak oni ti citují ty dvě knihy, které si za celý život o vyjednávání přečetli. A ani jedna z nich není pravdivá. A všechny už jsou dávno překonaný. Takže velmi často vychází z toho konceptu Getting to Yes, to je Harvardová univerzita 80. léta, um, a předstírají, že to je Bible vyjednávání a že to je Harvardský koncept. To jsou dvě takové témata. U nás obojí je lež. To první je, že Harvardský koncept neexistuje. Když přijedete na Harvard a řeknete, že se chcete naučit Harvardský koncept, oni neví, o čem je řeč a koukají na vás jako na blázna. A to druhý je, to je jenom tady marketingový název, prosím. A, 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 ta druhá lež, která tam je, tak, že to je Bible vyjednávání, no Getting to Yes, byla napsaná jako kniha mezinárodní politické mediace. To nebylo vyjednávání. A nebyla nikdy myšlená jako vyjednávání. Akorát, že v Evropě to někdo blbě pochopil tu věc a začal to tady učit jako vyjednávání. Na Harvardu se neučí getting to yes, jako vyjednávání. Ale tady to lidi učí. Je to podvod. No a pak ještě, jsme u toho podvodu, ještě je třetí věc, když to někdo tady učí. Teď hmm. to má jeden háček, a sice licenční. V Evropě je jenom jedna jediná firma, která smí učit to, co se učí na Harvardu. A představ si, není z České republiky. A jaká to je? Tak, to bych se musel podívat i na ten název, já dlouho, ale v každém případě vygooglete si Jens Weidner, je to jméno, to je ten, co má tu licenci, tu jeho firmu neznám teď, a ti ostatní prostě podvádějí. Teď jsme tady probírali tu situaci, kdy člověk se sejde se svým šéfem a žádá o to zvýšení platu. Ta první situace, co jsem zmínil, tak to je ten nástup do té práce nebo ten pracovní pohovor. A tam je častá otázka, jaký si představujete ohodnocení, kolik byste chtěl brát. Jak na to nejlépe zareagovat? No nejlépe je se hlavně dobře připravit. Jo, to znamená podívat se na to, kolik berou ty lidi v oboru. Dneska je všechno tak strašně transparentní vlastně, že při troše brouzdání po Facebooku se dozvíš, kolik prostě se bere v té firmě a dokážeš odhadnout, jestli vůbec tam máš co dělat. Pokud jdete přes headhuntera, tak on vám dá to rozpětí. A normálně, když se ho zeptáte, vám řekne, je to od do. ten headhunter nemá zájem tam posílat někoho, kdo se podhodnocuje nebo extrémně nadhodnocuje. A pak, když tyhle ty informace máme, tak jděte na tu horní hranici a uvidíte, co se bude dít. Oni s váma, Pokud tam s váma sedějí a baví se o tom, tak s váma o tom budou i vyjednávat. Jiná věc přichází, když chodí absolventi vysokých škol a já vždycky jako přemýšlím, co o ním na těch seminářích, kolokvích, cvičeních a, a přednáškách tam pumpují do žil. Dobře, podle mě nosem to tam nedostaneš. A Oni často přijdou a mají nějakou představu, že budou brát, já nevím, 40, 50, 60, 80 tisíc. Uh, a já na to koukám jako blázen. Uh, naštěstí jako to není ta většina, ale koukám na to, jak blázen, jak na to přišli vlastně. Protože ono to je dost mimo realitu um, i těch lidí, kteří třeba už pracují 15, 20 let, tak ono jich zase moc není, co berou 80 tisíc. a a přijde je to fakt divný. Takže to, jak jsme se bavili o těch cílech, že musí být pozitivní, ale nesmí být nereálný, tak ano, ten cíl musí být že jo? specifický, to je jasný, měřitelný, neměříš, není to cíl, musí být realistický, jasně, ale musí být ambiciozní. Někdo říká, že musí být achievable, takže jako dosažitelný, to je, je zase takové to kompromisárství, ten, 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 ta obava, ale musí být dostatečně ambiciozní, ale musí být realistický. To znamená, pokud se v té branži platí 60 tisíc korun, v té firmě, já to vím, a přijdu tam s tím, že chci 400 tisíc, tak se nemůžu divit, že mi řeknou, na tebe my fakt ten rozpočet nemáme. To chápu. Mě vlastně jenom v té situaci, že člověk může přijít na ten pracovní pohovor a třeba v tom inzerátu nebyl nějaký to rozmezí, samozřejmě může si vygooglit na internetu nebo asi ví, jak se ty platy pohybují. Co byste přímo vy na takovou otázku odpověděl v této situaci, že by tam to rozpětí nebylo? Odpověděl byste tou přesnou částkou, kolik si představujete, nebo ještě byste se snažil ten rozhovor svést někam jinam a získat víc informací třeba z té druhé strany, kolik jsou oni ochotni nabídnout? No, já bych v každém případě bych i dopředu signalizoval na začátku, že ta suma není tak důležitá. A rozhodně bych se s nima bavil o tom, co přesně ta op pozice obsahuje, jaký jsou kompetence, jaká je tam současně s tím zodpovědnost. Co to konkrétně znamená? pro nás neznamená to, že jestli budete mít čtyři dny home office, 20 si a že budete moct každou středu jezdit za Maruškou prostě domů. To, to není ono. Ale bavíme se o tom konkrétní práci, o tom vykonávání, dokonce třeba i o možnostech růstu, o tom, jak je můžete vy podpořit, kde uplatní ty vaše znalosti. Protože když čím déle s tím člověkem se bavíte o tom obsahu a o tom, co bude, tím intenzivněji společně tvoříte tu společnou budoucnost. Tím víc emocionálně on v tom je, tím víc informací vám dá a tím lépe se vám potom vyjednává o těch penězích. A k té otázce k přesnou částku působí to hrozně za upřímně nedůvěry hodně. Když tam přijdu a řeknu chci 33 567 korun 20. To jsem nemyslel také přesně, jako myslel jsem přesnou částku třeba těch 50 tisíc. Přišla by otázka na vás, kolik si představujete za práci moderátora podcastu? Za jeden podcast 50 tisíc? E, měsíčně, kolik si představujete? Jo, měsíčně. Tak počet podcastů krát 50 tisíc. Určitě řekněte tu sumu. Řekněte, co chcete. Uh, ale neříkejte to na začátku. Stejně jako neříkejte na začátku, jaký ostatní benefity byste chtěli. Nepůsobí to vůbec dobře. Vy vlastně. Já mám kamaráda, já to řeknu úplně. Já mám kamaráda, to je investor uh, Tomáš Raška, uh, vlastní firmu Natland. A on mi dneska říkal, u oběda. Já nevím, jestli to vzniklo až teď, anebo jestli se ten svět zbláznil. A ty lidi se se mnou nebaví o tom, čeho společně dosáhneme, ale baví se se mnou o tom, co ode mě dostanou. A to je přesně ono. Čím více budete bavit, i u vědnávání o platu, ale o čemkoliv, čeho společně můžete dosáhnout, tím snáse se vám potom bude vědnávat o penězích. Když budete vyjednávat jenom o tom, co vy z toho dostanete, tak podstupujete strašně velký riziko. Prostě um, já bych vás nechtěl. A ty nemyslím vás nebo vás, jo, ale teď jako, myslím tyhle ty lidi. A nikdy bych si je nevzal k sobě. To, to já souhlasím přesně, to si myslím to samý, ale často do téhle situace, kde je to hlavní téma, nebo možná i to první téma, ty peníze, stavějí ty lidé, kteří nabírají ty lidi. Že mi to přijde i špatně ze jejich strany, že oni začátku, než vlastně ten kandidát se rozpovídá o sobě, se ptají na to o hodnocení. Ale to bude znít dobře v tom mikrofonu teď. <laughs> Tohle to, ono to tam tolik slyšet nebude. <laughs> uh, jo, oni... No. Že, že špatně ta otázka od nich, že pak se jako těžko z toho člověk nějak jako dobře vybrusí. Nebo když přijde v prvních pěti minutách toho pracovního rozhovoru otázka, a kolik si vlastně vy představujete? Hmm. Já bych řekl, uh, my my nebo úplně jinak, my ve vyjednávání nepovažujeme nic za náhodu. Nic není náhoda. Není náhoda, kde sedíš, co ti svítí do očí, co máš na stole, co ti tam ukazují, abys viděl anebo neviděl. A napadlo vůbec někoho někdy, že to není špatně, ale že to je jenom test. Jak rychle začneš vyjednávat o svých vlastních zájmech? Jak moc tě zajímá ta firma? Dámy a pánové, jak ty poval, že to bude test tohle? že to otevře někdo po pěti minutách a řekne, no, no Martin, jak mi řekni, kolik ješ peněz. Ještě nevíme nic o té práci, nic jsme si neřekli a už se bavíme o penězích. Tím a tyhle ty lidi, když na to v té chvíli odpoví, tak samozřejmě jako se částečně diskvalifikují. Protože vůbec nemají zájem o to, co tam budou dělat, jak to budou tvořit. A aby vás někdo mohl zaplatit, tak musíte vygenerovat nějaký peníze ještě. Takže když nevím, jak je budu generovat, tak jak se mám o peníze. A to bych klidně i řekl tomu hmm. člověku. S těma benefitama, jak jste zmiňoval, že je hloupý je vlastně zmiňovat a ptát se, kolik budu mít volna a bude tam jeden týden dovolený navíc a podobně. Jestli možná za to ty firmy nemůžou trošku sami tím, že teď je taková doba, že se firmy předhání v tom jaký budou mít lepší benefity pro ty své zaměstnance. A je to vlastně první věc, kterou člověk v tom interátu vidí po nějakém popisu té pracovní pozice, že tam je prostě výhody, co od nás zůstane dvojtečka, je tam 20 těch věcí vyjmenovaných, tak automaticky v, to v tom zájemci může evokovat to, že to je to důležité. Samozřejmě chápu, tak jak jste to popsal, že to je špatně. Já jsem nedávno byl u mě nějaký člověk a chtěl pro mě pracovat. A hned na začátku mi vysvětlil, kdy nepracuje. <laughs> Kdy potřebuje volno, jaký mají rodiny, v oslavy a ještě něco mi tam říkali. Jo a kolik najezdí jsou kromě kilometrů, že předpokládá, že, že to bude jako taky zahrnutý v těch benefitech. A to všechno není háček, uh, už jenom proto, že my u nás lidi neposuzujeme podle toho, jak kolik hodin stráví v práci. To nám jako srdečně jedno. Uh, nás zajímá, jestli přinesou ten výsledek, jestli ho máte za hodinu nebo za deset. Mě vůbec nezajímá. A, a tohle to je přesně ono a já tomu rozumím, že ty firmy to dělají, no oni jsou zblblí. Vždyť si puste zprávy. Vždyť si puste zprávy, když se nám vypráví o mileniálech, což budete asi vy, bych typoval, když se nám vypráví o generaci Z, mimochodem podle těch zpráv všech jste totální netáhla, furt chcete work-life balance, uh, home office, jenom byste chtěli, a strašně moc peněz. Je. To je to, co si odnesu hmm. z, těch, z, jako z těch informací, um, které vysílají v televizi. A teď nám přichází generace Z, že? a teď prostě na to koukáš a nevíš, co s tím máš dělat, protože jsi manažer, jsi HR manažer, teď ti ředitel ti říká, my potřebujeme lidi. A, a, on se podívá večer na zprávy, prostě říká, ty, jako my jim budeme muset dát kulečník asi. Kulečník. A já znám takové firmy, já znám firmy, které fungují a, a, mají tam kulečníky, mají tam prostě, já nevím, spací, spací takové jako díry, v kancelářích, to je přijde úplně neuvěřitelný. Já mám, já, mám, klienta, to je firma PKV z Brna, oni obrovský vyrost, mají nejkrásnější kanceláře na světě, je vyhlásili. A když jsem viděl ty kanceláře, nic lepšího jsem neviděl. A oni mají normálně spací otvory, takový jako sam schoulíš jako dítě v břiše matky vlastně. A odložíš si tam jenom boty do šuplíku a můžeš tam v tom spát. Rostou tam rostliny a furt tam jako všechno běží online, oni měří a tak super prostředí, mají tam pípu vlastní, takže tam furt jako kdo chce, tak si natočí kdykoliv pivo, neustále plná lednička všeho, hra zábav, pozor. To všechno je fajn. Ty tam můžeš pít pivo, můžeš spát, můžeš zalívat květiny, můžeš tam meditovat v meditační místnosti, musíš plnit cíle. Takže neplníš, nemáš tam co dělat. A já se nedivím těm firmám, že jsou zblblí, protože když se to blbě vyloží tyhle ty zprávy o těch generacích, tak přijdou s tím, že budeš mít týden dovolené navíc. Já si říkám, jestli všechny tyhle ty benefity právě nejsou jen tak jako na oko, že reálně Google, YouTube, seznam tady u nás jsou právě známí tím, že mají tyhle ty friendly offices, jako takový ty open spaces, kde mají právě PlayStation a, já nevím, Fedboye a přesně takovýhle jako spací nory a já nevím, co ještě všechno, gulečník fotbálek. Ale reálně, zkuste si to jít někdy jako zahrát v pracovní době a hrát tam dvě hodiny. Jak se bude ten šéf na to tvářit? Myslím si, že se bude tvářit přesně podle toho, jak plníte cíle. Jo, a to je zase ono. Ta firma. Žádný manažer nemá problém s tím, že nebo každý rozumný manažer, nemá problém s tím, že nejste v práci, nemá problém s tím, že hrajete PlayStation nebo já nevím, jste na Instagramu nebo cokoliv tam děláte, prosím, když máte splněné cíle. Samozřejmě ten problém nastává ve chvíli, kdy někdo neplní cíle a hraje PlayStation. Což se, když se smějete, ale to se děje já spolupracuju s jednou firmou, ty nebudu to jmenovat, protože by mě za to zabili, že teď o tom budu mluvit. A jim lidi neplní cíle a hrajou stolní fotbal. To je který tam je. A hrajou si jako na přátelský prostředí. A když jsem se o tom bavil s tím majitelem, tak on mi říká, hele, a, a, co mám dělat? To je ta generace. Já jsem říkal, ty si nemyslím. Řekl, že máme drobný háček prostě jenom v řízení lidí v té organizaci. Že když se mu pálí řízek na plotně doma, tak to taky jde přece vypnout. Nebo hraj dal PlayStation, nevím. Jako. Další příklad z praxe může být třeba řešení a vyjednávání o reklamaci nějaké služby nebo produktu. Když to ten obchodník nechce uznat a naopak ten, ten spotřebitel si stojí za tím, že on má právo na to, aby ta reklamace byla uznaná. No. Tak jsou v tom nějaké rady? No, Teď jsme u toho, že pokud si myslíte, že na něco máte právo, tak nemůžete vyjednávat. Hm. No, dejme tomu, že to je podle nějakých podmínek. Dejme tomu, že v reklamačním řádu té firmy je napsáno, že pokud bude ten výrobek poškozený, máte právo na výměnu. Hm. Ten výrobek je poškozený a oni tvrdí, ne, nemáte právo na výměnu. Hm. No, to, ono to, my jsme u toho, kdy vlastně vyjednáváme. To musíme teď ujednout, protože ne všechno je na vyjednávání. A my můžeme vyjednávat, pokud splníme následující tři podmínky současně. Ta první je, že máme společný cíl. To znamená, třeba chceme oba vyřešit reklamaci. Máme společný cíl. Ta druhá podmínka, kterou máme, je, že jsme v tuto chvíli na sobě závislí. To znamená, já tu reklamaci přináším, vy ji řešíte. A chceme ji vyřešit. Spoju se to. A ta třetí podmínka potom je, že máme konflikt. To znamená, máme rozdílné zájmy. A teď vy třeba to chcete nechat ještě prověřit, nebo si myslíte, že jsem to rozbil, jo, a potřebujeme vyřešit tady tenhle ten konflikt. Potom můžeme vyjednávat. Když nemáme společný cíl, já přicházím s reklamací a vy ji nechcete vyřešit, není o čem vyjednávat. To je důležité si uvědomit. Když přicházím, mám společný cíl, oba to chceme vyřešit a nejsme na sobě závislí, to znamená, já to nemusím vyřešit s tebou, vyřeším to s tebou, tak s tebou nemusím vyjednávat. A pokud přijdu a už máme tyhle dvě podmínky splněné a nemáme konflikt, to znamená, vy uznáváte reklamace, tak není o čem vyjednávat. Ale ve chvíli, když ta druhá strana se mnou vyjednávat nechce, protože tomu má nějaké svoje důvody, tak my buď to vyjednávání můžeme vyvolat, to znamená, vyslovíme třeba nějakou hrozbu ozorné vyhrožování, to je velký rozdíl, vyslovíme nějakou hrozbu a tím je vtáhneme do vyjednávání, um, nebo prostě hol, se musíme obrátit na nějaké instituce, který to vyřeší. Prostě ne všechno se dá vyjednat. Stejně jako vy nemůžete vyjednat, já nevím, jakou posloucháte kapelu? Havana um, třeba. Koho? Devhavana. No tak, Havana, jo. Hmm. <laughs> <laughs> tak přece nemůžeš vyjednat s nějakým kamarádem, aby se mu to líbilo. To by se to líbí nebo nelíbí. A to je stejný. Když s tebou někdo nechce vyjednávat, prostě ne všechno je na vyjednávání. To je mimochodem první otázka, kterou si musíte položit, než jdete vyjednávat. Proč bychom vlastně měli vyjednávat? Co se stane, když nebudeme vyjednávat? Jaký jsou argumenty pro to, abych šel vyjednávat? Jaký jsou argumenty proti, abych šel vyjednávat? A to, když tohle zvážím, tak bude potom mám jít vyjednávat když už se k tomu vyjednávání dostaneme. A existuje tam něco jako podpásovky ve vyjednávání, co jste třeba vy sám zažil? Podpásovky bych neřekl. Myslím třeba jeden příklad, co jsem, co jsem viděl jako při vašem rozhovoru, že vás ten klient nechá čekat. Tý místnosti, kde se máte sejít 30 minut, ta místnost je vyřátá, a máme ta tam nepříjemný, už se potíte a on nás tam schválně nechá čekat. Je, dá se to brát jako taktika, nebo tohle už je ta podpásovka? To my na to nekoukáme jako na podpásovku, my na to koukáme jako na velmi dobře připravenou protistranu. O to zajímavější to bude. A je to sexy, je to fajn. A děje a, se to? A to? Všechno se děje. Děje se od toho, že. Vám posílají i chybné informace, ty dokumenty obsahují chyby, abyste byli dezorientovaní, přesto, že vás zavalí různými úkoly, které musíte splnit, že přijedou dřív nebo později, že dostanete kafe bez kofeinu úplně klidně, že vám svítí do obliče, jako teď mě tady u vás, jo, to taky není náhoda samozřejmě. Uh -huh. A, a prostě my to všechno považujeme za dobře připravenou protistranu a, a je to v pořádku. Vy, když na to začnete koukat na, jako na podpásovky na tyhle věci, tak je to, tak je to o tom, že vy do toho začínáte promítat systém svých vlastních hodnot. A začnete se zabývat tím, co je fair nebo nefér. A ten háček spočívá v tom, že my máme každý úplně jiný systém hodnot. To, co vám připadá fér, jemu připadá už nefér. A to, co jemu připadá nefér, tak jemu připadá úplně v pohodě zase. A když někdo řekne, ale to není fér, oni mě tam nechali půl hodiny čekat. Tak já přece ho nevědnávám o tom, jestli je to fér. To je OK. Velký, jako důležitý předpoklad je, že vy, když jdete vyjednávat, tak to vaše ego odložíte za dveřmi. Tam ho necháte. Vyjednáváte koncentrovaně v přítomnosti se stoprocentní pozorností na člověka na druhé straně za cíl a společně. My nevědnáváme nikdy proti někomu. Já nevědnávám proti tobě. Když vědnávám s tebou za něco. Když to vyjednám, a třeba jste mě tam nechali čekat půl hodiny já dali a dali jsem mi blbý kafe a na záchod jsem nemohl, tak pak odejdu, vyjednám to, vezmu to svoje ego, který jsem tam nechal, to je úplně v pořádku, protože tam se mnou nebylo, pohladím ho, pomazlím se s ním a jdu domů. Nikdy nevyjednávejte o, o hodnotách. Mimochodem nemůžete vyjednávat o tom, co je, třeba jsme byli o té politiky, co je v politice správně. To je věc víry přece. Kdo lže, já nevím, kdo lže tam, ale nejde o tom vyjednávat. Nemá to smysl. A co třeba nějaký osobní věci, nebo útoky na osobu, rodinu, vyloženě třeba budeme se, budeme, se jednat, budeme jednat, o nějaké uh, ceně, nějaké dohody, něčeho a já mu řeknu prostě, Petře, to by se teď bude hodit uh, jakákoliv koruna, měl by si přijmout naší nabídku, protože jsem viděl, že se vám narodila dcera budete potřebovat víc peněz, prostě, tak, tak vídli, jako i osobní věci, jestli se tam zahrnou, jestli se to děje, případně, jestli to už je brané, tak jako něco třeba přes čáru. Uh, to navíc, jako pokud uh, vy byste nabízel Petrovi peníze, protože ať se mu hodí, t, uh, že se mu bude hodit každá koruna, to mi ještě přijde dobrý. No tak já to myslel takže nižší, ní, než on chce. No, on chtěl 80 ne. tisíc, já mu nabízím 40. No, uh, tak... Uh, uh, ani to, ne, to nepovažuji za, za podpásovku, naopak je to velmi milý. Patriku, že se tak zajímáte o naši rodinu a že nás sledujete. Jsem rád, že máte u nás starost. Díky <laughs> za to, tak jako, zaměstnavatele by si přál každý na světě. No, jestli to je teď vlastně i ta vaše odpověď, jestli je um, jakože OK, vlastně opravdu mi to nevadí, jsem rád, opravdu upřímně, anebo jestli to je falešný úsměv, který říká. Um, Tohle tě jednou vrátím, ale teď především a tady samozřejmě musím mít kamenou tvář. Tohle ti někdy vrátím, se nás to tam nemá co dělat vůbec. A to, že vám to ten člověk řekne, tak my vždycky hledáme na tom vědna, v tom vyjednávání to pozitivní. Pokaždé, když někdo něco ty lidi řeknou, tak tam musí být něco pozitivního, co nás spojí a na čem můžeme zase stavit. Takže tvůj zájem o mě je pozitivní, já ho vyzdvihnu a vyjednávám dál. Protože mi jde o ten cíl a to může být těch 80 tisíc. A ani to není podpásový. My se vlastně s, těma, s, těmi osobními útoky se nesetkáme. Když vám někdo řekne, při vyjednávání řekneme, že budete mít investora, který přijde, chce se nasypat peníze, vy řeknete nějakou sumu, která zní... 50 tisíc. 50 tisíc. A on řekne, to je super, Kluci, 50 tisíc, by vám klidně dal, kdybyste konečně začali zvát normální hosty, který to mají hlavě v pořádku a vystupovali v tom podcastu profesionálně. Je to osobní nebo věcný? To je, to je, to je, sub, to je subjektivní. Je otázka, jak to ten dotyčný přijme. Vzhledem je to osobní nebo věcný? A jak jak kličku je, uvidíš to? No, já si myslím, že každý to může brát jinak. Tak někoho se to může dotknout? někoho No, ne. tak jak to berete vy, Patriku? Mm, já bych to asi bral, pokud by řekl vyloženě, že tohle, že jako nepůsobíme profesionálně nebo nevystupujeme profesionálně, tak bych to asi trochu bral osobně. Hm. Já bych se zeptal, jaký jsou ty důvody, že takhle na něj působíme. Hm. A přitom je to věcný. Je to věcný, protože on říká, my potřebujeme společně zvýšit kvalitu hostů, kteří tam chodí, to znamená míří do nějakého segmentu, který ho zajímá. A současně říká, je potřeba, abyste zvýšili svoji kvalifikaci, aby když do toho nasypu peníze, aby ta monetizace na konci byla vyšší. To je absolutně věcný. To, že to ten člověk formuluje nějakým nešťastným způsobem, to je úplně jiný téma. A na to my vůbec nekoukáme. My koukáme na to, co je zatím. Protože kolikrát my plácneme něco, i v obchodním, i v soukromém životě. Prostě blbě. Jenom proto, že jsme. To a nenaformulujeme to správně a začne to tam na druhé straně kolabovat. Takže, takže to je absolutně věcná věc. Stejně jako když mě někdo řekne, že. Já nevím. Já bych ocenil, kdybyste na příští vědnávání přišel líp připravený. To je věcný. No, je to věcný, ale co vám to dá? Asi by to chtěl nějaký jako. Příklad, protože líp připravený, vy si řeknete, a já si myslím, že jsem byl jako, v čem jsem udělal tu chybu, v čem vám to připadlo, že jsem byl nedostatečně připravený. Proto já jsem řekl, že bych se doptal, protože by mi to mohlo pomoct v budoucnu. Tahle ta informace vám podle mě nic moc neřekne, protože vy si řeknete, v jaký části já jsem udělal chybu, proč, ten, proč ta protistrana má takovýhle dojem. Hmm. Tam je otázka, jestli se začnu doptávat proto, abych se obhajoval, Protože já jsem přece neudělal nic tak jako závažného, nebo si připadám dostat, že ne, proto, profesionální, aby, abych mohl být příště lepší. Uh, anebo se, uh, a a nebo se o tom začneme úplně v klidu bavit. To znamená, uh, rozumím tomu správně, že během toho dnešního natáčení byla nějaká věc, kde si myslíte, že bychom ji mohli společně zlepšit. A mě by zajímalo, jaká ta věc to byla. Tak. A, a začneme se o tom bavit a začneme to řešit. Ale úplně v klidu, protože um, ty lidi. Fakt jako neprovozují soukromý útoky. Já jsem zřídka zažiju během vyjednávání, že někdo řekne, uh, jo radíme, a tváří se jako úplný debil. To se nestává. A to je osobní. A to se fakt nestává, věř mi. A všechno ostatní prostě je věcný. Ať už to je kvalita podkladu, uh, a teď se můžeme začít o tom, uh, uh, jestli ty lidi jsou vhodně nevhodně v oblečení, to není osobní. Někdo mi říká nějaký pohled na to, a to pozitivní je, že o mě projevuje zájem. A na to můžeme stavit. Jak probíhá příprava na takové vyjednávání? Slyšel jsem už několikrát, že padlo analýza, že se musí analyzovat. To jsem si právě spojoval i s tím, že když analyzujeme tu protistranu, že můžeme právě analyzovat i ty jeho osobní věci. Tak to samozřejmě děláme, že analyzujeme i osobní věci. Od čím složitější vyjednávání to je, tím víc se zabýváme tím, kdo sedí na druhé straně. A musím říct, že příprava zrovna v českých zemích je úplně největší katastrofa ze všech před vyjednáváním. Ono to běží tak, že ty lidi jedou něco koupit uh, a uh, nebo, nebo vyjednávat smlouvu. A teď oni ještě tak nějak jako si pět minut předtím řeknou, že jako víme, o co jde a budeme to dělat dobře a jako vždycky, a to jako celá příprava, to je úplná katastrofa. Takže my vždycky, my řešíme v té přípravě. Uh, vůbec jako jestli má smysl vyjednávat. Jestli toho nemůžeme dosáhnout jinak. Já mám vám příklad, na mě se obrátili pánové, chtějí prodávat svoji firmu, tam mají několik zájemců a oni furt jako chtěli vyjednávat a my, když jsme na to koukali a analyzovali jsme to, já jsem říkal, vy nemusíte vůbec vyjednávat. Udělejte výběrový řízení. Vyjednávat budete na konci. Udělejte normálně online aukci a vydražte tu firmu. Před s vyjednáváním budete ztrácet čas, peníze, energii, a ten výsledek budete mít lepší. Takže ne vždycky musíme vyjednávat. A pak se zabýváme tím, kdo bude vyjednávat za nás, kdo bude vyjednávat za ně. Co všechno po nich budeme chtít? Co ještě navíc po nich budeme chtít? Kdy to vyjednávání zahájíme? jak do něho vstoupíme si e-mailem, videokonferencí osobně, telefonicky, jestli jim pošleme nějakou zprávu přes nějakého třetího partnera, nebo vydáme tiskový prohlášení, nebo něco řekneme na sociálních sítích, čeho si všimnou. My řešíme, jak to vyjednávání otevřeme, jak je vtáhneme do konfliktu. My řešíme to, jakým způsobem odvedeme jejich pozornost. My se zabýváme tím, jak budeme celou tu dobu ten průběh vyjednávání řídit. My se zabýváme i tím, v jaké chvíli může dojít k zablokování té situace, co můžou být ty důvody, kde se to může negativně vyvinout, celá, celý to vyjednávání. A na to si nachystáme alternativy. My přemýšlíme nad tím, kolik času na to vyjednávání potřebujeme, vlastně jak dlouho to bude trvat, kolik kol to může mít, kdy musíme být hotoví analyzujeme věci, jaký překážky musíme překonat. A to můžou být legislativní překážky nějaký, které musíme, musíme myslet na to, že se musí uzavřít smlouvy třeba, kdo je musí podepsat, jak se rozhoduje na druhé straně. Ale koukáme i na to třeba, jaký překážky musíme zohlednit u toho partnera na druhé straně, který má třeba, já nevím, compliance nějaký složitý, jo? nebo mu to někdo schvaluje někde v nějaké jiné zemi ty věci. A to všechno my tam musíme zohlednit právě v té přípravě a musíme to vědět. Pak se zabýváme samozřejmě tím, co máte rád na jaký fotbal koukáte, kam jezdíte na dovolený, co dáváte na svůj Facebook, na Instagram, jaký jiný sociální sítě sledujete, jestli máte nějaký konfliktní témata, kterým se nemáme vyjadřovat, protože tam příklad, vy jste velký fanoušek který Andreje Babiše, a tak já před váma přece nebudu chválit fialu. nedává to žádný smysl prostě. A připravujeme si věci, o kterých se s váma budeme bavit v, při tom smoutouku, při když otevřeme vlastně celou tu situaci, aby jsme vás stabilizovali, abyste se cítil dobře, připravujeme si otázky na analytickou fázi, která probíhá, takže my už sedíme u toho stolu. Já vím, co ještě potřebuji vědět a začnu se na to ptát postupně. A doptávám se tam do hloubky. Připravujeme si i na to, že někdo sleduje u nás týmu, co nám neříkáte. Že to je často mnohem důležitější, než to, co nám říkáte. Takže analyzujeme, co nám neříkáte během toho vyjednávání. A my se vlastně ptáme dopředu, ne co nevíme, ale co nevíme, že nevíme. A to musíme pohlídat. Protože to bývá často jako rozhodující. Protože vyplyne, že třeba u vás rozhodujete ve firmě vy dva, ale prostě rozhodující slovo má ještě někdo, kdo vám, já nevím, komu dlužíte za stůl, třeba zrovna skoupil pohledávky za váma. Takže a tyhle ty věci, my prostě na to se chystáme. Takže ta příprava je pečlivá. Mimochodem, 90% té přípravy tvoří taktika a jenom 10% obsah. To je důležité, protože vy víte, o čem budete vyjednávat, to téma znáte. Ale to je, kdy zahájíte, kdo sedí na druhé straně. A řešíme i věci, kde budete sedět u toho vyjednávání. Jestli vás necháme čekat. Uh, jestli třeba změníme termín toho vyjednávání na poslední chvíli, a vždycky to má nějaký smysl a nějaký účel. Jestli na prvním kole bude vyjednávat Anička a na druhém kole s váma Maruška. To všechno řešíme v té přípravě. Ta vaše odměna je někdy i situace, že je třeba od té částky, kterou vyjednáte? To tak bývalo. Co to tak bývalo. <laughs> já jsem to pak zrušil v jednu chvíli. A i u všech kolegů vyjednávačů, kteří s náma spolupracují, protože tam bylo obrovský riziko. My jsme v jednu chvíli začali vyjednávat za naši obměnu. A v té chvíli ale už jsme nevyjednávali za ty zájmy toho klienta. Takže já vlastně to i doporučuju. Jako firmám, když si neobjednáte nás, objednáte se někoho jiného, tak prosím nás nemotivujte ty vyjednávače tím, že když vyjednají víc, dostanou víc, protože oni začnou vyjednávat za svůj, za svůj vlastní benefit, nebudou už vyjednávat za vás. A je to moje vlastní zkušenost, proto jsme to zrušili. Takže máme vždycky nějakou naceněnou fixní sazbu, tolik to stojí, my vás tím provedeme tím vyjednáváním, pomůžeme vám. A nejenom to, vy se to i naučíte u toho, protože my se budeme chystat s váma, připravíme vás na to a já tomu říkám, že vy si jedete pro, pro prostě zlatou olympijskou medaili ve vyjednávání a na to máme nastavenou tu, tu mysl v tom vyjednávání. My to chceme vyhrát, my chceme splnit ty cíle. A samozřejmě ale nepoškodit vztahy na druhé straně. To je to umění. Jako prosadit si svoje, to ještě jde. Ale prosadit si svoje, ještě tak, aby tě na druhé straně měli rádi. To je těžký. Vy jste řekl zajímavý citát, a to, že ženy jsou extrémně špatné vyjednavačky sami za sebe, ale jakmile jednají za jiné, mají lepší výsledky než muži. Dej jim o dosažení cíle a své ego nechávají stranou. Máte i vy ve svém týmu ženy? Uh, máme, my spolupracujeme třeba skvělou kolegyně, jmenuje se Herolinda Osmanaj, ona teda řeší mezinárodní vyjednávání a tam je to krásně vidět. To je famózní. Uh, teď. Uh třeba velmi dobrá vyjednavačka Nikola Badinčepková, tak když vyjednáváte, to prostě, a teď já nechci říct, že používá nějaký jako skryté zbraně na muže, ale ona se fokusuje na ten cíl. To je prostě výborný. A, a my, když se podíváme třeba i, zabrousíme do politiky, tak um, si říct, že existují jako hezčí a méně hezký političky třeba takhle jenom na první pohled. A představte si, že Angela Merklová, když lítá do Ruska, Jedna s Vladimírem Putinem, tak má podpatky, má výstřih a je namalovaná. Protože ví, že v Rusku by s ní nikdo nejednal. Jinak, když by tam přijela, tak jak chodí normálně. A to je přesně ono. Jo. To je... A Angela Merková je dobrá vědnavačka. Ona je tím známa. Takže vy, ta ženská má jako o něco méně potíží se přizpůsobit tomu prostředí, tak aby hladce prošla do toho cíle. A já si myslím, že to je daný tím mateřstvím. Prostě. Že oni prostě v tom, že to mají geneticky v sobě, že, že vlastně oni, když jako porodějí to dítě, teď prostě jako jenom si to zkuskojit půl roku nebo rok, to není žádná legrace. No, to prostě to není to žádná velká zábava, a oni tím vším projdou, protože hledí na ten cíl a to, a to je prostě to zdraví a výchova dítěte a celá ta rodina. A díky tomu jako oni v tomhle jsou geniální. A kromě toho, my, pánové, se pořád musíme trošku předvádět. To prostě tak je. Nám jde o to naše ego. Na nás všech je to tady vidět. teď Zastavte si záběr na tři vteřiny. Podívejte se, jak máme všichni brady nahoře. To je prostě ego jako hrom. Není to proto, aby jsme mluvili do té věci tady. A vždycky se tam to ego trošku promítne někde a když ne před vyjednávání, tak během nebo po, ale vždycky se tam promítne a ty ženský tohle nemají. A jakmile jste absolutně zaměření na cíl, máte stoprocentní koncentraci, e, nejde vám o to, jak u toho budete vypadat a co si o vás potom řeknou, jestli on to nemyslel v osobně, ten darebák a tak dále, tak, e, tak máte lepší karty. A pro nás je tohle to mnohem těžší. Nikdo nemá většinou jenom úspěchy, co berete jako vaše největší profesní kariérní selhání. Nějakou největší chybu, nějaký fail, který byste mohl zmínit. Ježiš, tak těch by bylo. Kdybych <laughs> mohl napsat knihu o tom, co všechno jde udělat blbě. Um. Něco, co opravdu prostě uh, prohrálo v jednávání. Něco, co nedopadlo vůbec dobře a pak i třeba klient nebyl spokojený. To je, jako to je zajímavé, ono... Uh, já když vyjednávám za, za klienty, tak vlastně dělám všechno pro to, aby jsme splnili ty cíle, aby jsme se dohodli. Pozor, ne vždycky je dohoda možná. To je důležité si uvědomit, že ne vždycky máme zónu dohody. O, o něco horší je to, když, když vyjednávám sám za sebe, tuhle chybu vlastně už nedělám, protože všechno, co lidem okolo sebe říkám, aby nedělali, tak já tam pak napáchám. Od toho, že neeliminuju ne rizika. Já jsem kupoval třeba podíly ve firmě, kde jsem, kde jsem vlastně jako podlehl vlastnímu egu a touze po opětovné moci, že budu mít podíl ve velké firmě a bude to pecka. A, e, jako ne, ne, a vyjednával jsem fakt špatně a stálo mě to strašně moc peněz. Jo strašně moc. A teď nemluvím o milionu, o pěti nebo o osmi milionech, mluvím prostě o víc penězích, který jsem v tom utopil a ve chvíli, kdy, já jsem to pak i uvědomil, když jsem ty peníze tam poslal, tak jsem si uvědomil, že to je asi blbě. A, že takhle. a, to je, a to je hezký, jak prostě na tom počítači, že prostě tam potvrdí, že ta banka to má poslat, ne? Ty je dvojitá dvoj, verifikace. A, a teď to odešleš a najednou si uvědomíš, že to tvoje ego tě právě stálo ranec. A že to je celý blbě. A pak jenom koukáš na to, jak ti tam ty peníze mizejí. A to je, to, to je ta, to, jako to největší selhání je, když do toho pustím svoje ego. Nějaký svůj motiv, který tam v tom, v tom biznesu, v tom vědnávání nemá co dělat. A a pokud ty lidi na to koukají a řešíte nějaký svůj vlastní biznes, hlavně tam nepouštíte ego. Stojí to strašně moc peněz, to hrozně drahý. Hrozně. Je rozdíl v tom, jak vyjednáváte, když vyjednáváte v jiné řeči, třeba v němčině, v angličtině. A cítíte se míň sebevědomě? Protože oh. přece jenom, i když ať je jako člověk jakýkoliv dobrý řečník na ty jazyky, tak když nemluví tím jazykem mateřským, tak přece jenom je tam nějaký handicap. Tak Němčina, já to bych ne, vůbec neřekl, protože jsem dlouho žil v Německu, takže, takže tam jsem v jednu dobu dokonce mluvil o něco líbě německy než česky, to bylo fakt vtipný. Um, a nechtěl jsem říkat ty slova německy, když jsem někam přišel, protože ono to vypadá uh, tak jako povýšeně. A... Bylo to jisté, že jste přemýšlel jako v Němčině? No, to, to já jsem přemýšlel v Němčině, a do dneška přemýšlím v Němčině hmm. vlastně. Uh, mě třeba, já dám příklad, mě říkal jeden kamarád, a můžu mluvit prostě tady, ne, jak mi to řekl, a, říká, a ale bude to vypadat blbý trošku? Záleží, co řekne. A nám je to jedno, ale že? <laughs> On mi říká: říká Raději ty furt říkáš já. Já udělám, já, já bych chtěl, já uh, pracuji um, a zníš jako úplný kokot. A já jsem se nad tím vlastně zamyslel. Podíval jsem se i na ty starší záznamy, když jsem někde mluvil a neříkal jsem to do té doby, než jsem se uh, přestěhoval do Německa. Protože v Německu musíte používat zájmenou já, když mluvíte o sobě. Jinak to nejde prostě. To je, gramaticky by to bylo špatně. A já tady tím, tímhle tím ich mache, ich kome, ich nevím co, tak, tak jsem to jenom převedl češtiny a neumím se toho zbavit. Já jsem dokonce si stanovil tresty, já jsem třeba 500 korun prostě daroval vždycky někomu, pokaždé, když jsem, když jsem řekl já, jenomže to mi stálo hrozně moc peněz, nic se nezlepšilo. Jo. Takže pak jsem zavedl fyzický trest, to se mi zase líbilo, tak jsme taky museli zrušit. Takže, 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 takže je, takže Němčina není háček. Na angličtinu se připravuju a to proto, že nemluvím anglicky um, tak často. Není to prostě, um, nemáš to naběhaný, jo, takže prostě Těch pár hodin týdně nestačí k tomu a je potřeba se přepnout opravdu do té vyjednávací angličtiny. A naopak, pokud i když ten jazyk umíte dobře, i když jste tam žili třeba a vyjednáváte v tom jazyce, není váš materský, tak z toho udělejte vaši výhodu. Nechte si to třikrát opakovat od těch lidí. Za prvé je unavíte, za druhé tam často najdete rozpory mezi variantou 1 a variantou 3. No a za třetí máte spoustu času, abyste se rozmysleli, co vlastně budete za to chtít. Takže z toho udělejte výhodu. I třeba, když vyjednávám v Němčině, a doufám, že to nebude vysílat v Německu tohle, ne? No, tak je to jako veřejně na internetu, je. ale. Že by někdo udělal titulky? Někdo to neotituluje. Uh, já vždycky hned na začátku řeknu, že, že nejsem rodilej mluvčí a že se omlouvám dopředu za to, jestli mě nebudou rozumět. A oni pak mluví pomalej, ty věci zjednodušují, to je to jako fajn. Co třeba práce mentalisty. To jsou lidi, kteří na základě nějaké jako analýzy že jo, dokážou i třeba, nebo nějaké sugestce, dokážou právě člověka přesvědčit o tom, co má dělat a dokážou ovlivnit jeho, jeho rozhodnutí. Když se třeba plácnu... Nevím, budu vám dávat na, budu mentalista a budu vám dávat na výběr, jestli si minci vezmete ze stolu nebo ji necháte ležet, tak já dokážu tím, jak budu mluvit a tím, jak třeba tady budu gestikulovat ovlivnit to, že vím, že vy si třeba vezmete. Tohle to jsou věci, které jsou nějak prokázané a tato ta sugestce opravdu funguje ve většině případů. No tak jestli takováhle nějaká schopnost, jestli ji třeba ovládáte a dokážete právě ovlivňovat to jednání, to vyjednávání. Případně pokud ne, tak jestli by se vám taková schopnost hodila. Jestli by to bylo vůbec aplikovatelné na to vyjednávání. Protože vy byste dokázal sugestií eh, nějak prostě ovlivnit člověka, že on kývne na to, co chcete. Tak já musím říct, že slyším poprvé o, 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 o mentalisty. Nikdy jsem, <laughs> jsem netušil, že takový lidi můžou být. Eh, že, že gestikulací eh, mě přimějí k tomu, aby si vzal minci. To jste natočili s někým takovým rozhovorem? Neměli jsme tady nikoho takového, ale uh, řešili jsme to zrovna nedávno. Jo, tak jako, já bych takový člověka rád potkal třeba, um, a, a, abych věděl, teda, jestli to fakt funguje, protože mm -hmm. fakt jsem o tom neslyšel. Uh, a to, to vyjednávání samou o sobě je ovlivňování. My koukáme na to tak, že vy máte v těle červená a zelená tlačítka. Červená tlačítka jsou na stres a zelená tlačítka jsou na dobrý pocit. A my vás během objednávání ovlivňujeme tak, že střídavě mačkáme různá tlačítka podle toho, co chceme dosáhnout a co chceme u vás vyvolat. Na to existují taktiky. Jsou taktiky, které vyvolávají stres, jsou taktiky, které ty lidi uklidňují, jsou taktiky, kterým dodávají sebe důvěru třeba na druhé straně, jsou taktiky, které vám dávají zdání kontroly nad celou tu situací. A, a podle toho, co potřebujeme, tak je používáme. Teď nevím, jestli bych to nazval mentalistou ale je to běžná součást vyjednávání. Taktika je, jakým způsobem položíte hlas. Taktika je, jak intonujete. Taktika je, jakým způsobem gestikulujete v nějaké chvíli. Protože uh, my můžeme ovládat uh, svoje ruce úplně normálně. Mimický svaly, všichni jsme profesionální lháři. To už prostě s náma drží od malička. Uh, takže uh, lidi dneska dokonale ovládají s, svoji mimiku a dokáží předstírat, že je rozhovor s Radimem Paříkem baví. A nebaví. A jsou jenom dva orgány, které nedokážeme ovládat. Který si dělají, co chtějí, bez ohledu na to, co si myslíme. Ten první orgán jsou zornice. Tornice nemůžeš regulovat. Má to jeden háček, my na ně často nevidíme, jsou nasvícený. Jo? Nebo ten člověk na něčem jede, tak prostě je má buď velký nebo malý zase. Uh, ten druhý orgán je... Uh, zkuste hádat. Taky ho nemůžeš ovládat. Dělá si úplně, co chce. Mě jeden napadl, ale se ne, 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 no, nechci, a... nechci říct přímo orgán, ale tak jako mrkání dlouhodobě člověk nemůže jako ovlivňovat. Jde to. Jsou na to trénovaní. No, já jsem četl, že zrovna Michael Kane ten, ten, na tom pracoval, aby dlouho jako nemrkal, ale myslím si, že takhle z fleku asi nikdo by tady nevydržel 10 minut nemrkat. Jiný orgán. Ne, ten to není. No, Jsou... dobře, další. <laughs> Jsou to nohy. Hmm. Nohy. Když zakopnete, tak ty nohy vybalancují každou nerovnost. Nohy si dělají vlastně, co chtějí. My je neovládáme, protože kdyby jsme logicky rozhodovali, co noha má udělat ve chvíli, kdy zakopneme, tak jsme dávno polámaní. A právě proto třeba, když začnete chodit na třeba anonymní alkoholiky, tak oni tam sedí a nemají před nohama nic. Je tam, to je proto, aby ten terapeut viděl na ty nohy. A první reakce nohou je vždycky absolutně spolehlivá. A to i u trénovaných lidí. Ta noha se pohne prostě. A teď my rozlišujeme, jestli ta noha se stáhne, jestli zatočí třeba za tu židli, jestli vám vibruje, jestli tančí ty nohy. A podle toho to rozlišujeme. Jak my vždycky chceme vidět na ty nohy, a když to nejde, tak to sledujeme, tak to sledujeme na těch ramenou a podle toho vidíme ty reakce, jestli, jestli to, co děláme, vlastně funguje nebo nefunguje. Bez ohledu na to, jak kameně se tváří. A je to, že vy třeba, když o tom víte, tak si ty nohy hlídáte, pokud je proti vám někdo, kdo je taky profesionál v tomhle oboru? Samozřejmě, že si je hlídáme a stejně to nefunguje. Stejně se ta noha udělá, co chce. Ve chvíli, kdy ten člověk zmáčkne to Červený tlačítko nebo zelený tlačítko, ta noha zareaguje. Nedá se s tím nic dělat. A my to dokážeme zastavit. Ta noha zareaguje a ty to prostě do jedné vteřiny zastavíš, Ale už je to venku. Už je prostě pozdě, už je, je to vidět. Už je hmm. to vidět. Proto třeba krizoví vyjednavači um, se snaží přesměrovat vyjednávání na telefon. Oni můžou velmi dobře pracovat hlasem, můžou tam poslouchat a současně nejsou vidět jejich reakce. To je dobrá metoda. Mimochodem, vy, vy byste měli dělat vlastně rozhovory s lidma, který vyjednávají o lidský životy. My jsme tady měli slečnu nebo paní z tisňové výlinky. To byl zajímavý rozhovor, ale... To není vyjednávání. Já mám třeba kamaráda. Já vím, vy, vy jste to v jednom rozhovoru to nám taky přišlo jako zajímavý typ Karel pošíval a to jsou lidi, anebo kdokoliv z jeho okolí, je. mm. to jsou lidi, kteří prostě, jako dobrý, tak my vyjednáváme o miliony, to je fajn, a o podmínky ve smlouvách. Je. Ale když prostě vyjednáváš s bláznem, který drží malou holčičku a má 40 cm nůž na jím krku. To jsme tady řešili s tou paní, protože ona zažila takovou situaci, že tam volají i sebevrazy na tísňovou linku, takže to je dost podobný. A to je právě to, co mě zajímalo, jestli vás to někdy nenapadlo, třeba spolupracovat s policií a, a jít touhle cestou, že nevyjednávat o těch milionech, ale o těch lidských životech. Třeba. Já myslím, jestli mě nenapadlo třeba to, třeba být sebevrach nebo volat. A, na to, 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 to doufám, že ne. <laughs> uh, uh, upřímně ne. Nenapadlo. Nenapadlo. Uh, já jsem rád, že ty lidi znám, já vím, jak dobře vyjednávají. My se bavíme o tom, co máme společného spousta těch věcí je společných, vyjednávání v objednávání vyjednávání o lidský život, kdy se postupuje podle toho konceptu FBI. A, ale nenápadlo mě, že bych to chtěl dělat, protože tam musíte být hele, jako úplní srdcaři. Oni nevydělávají žádný ranec. Furt někdo něco nařizuje. Teď zcela upřímně, pánové, fakt si myslíte o policii České republiky něco dobrýho? Jo, jo pořád naivně doufám, že jim můžu věřit. No, moc takových lidí není, že jo? Každý nadává na policajty. Prostě ne nemají. No, já to si úplně nemyslím. Tak, v mým Spíš okolí beru zpět. Městská policie má určitě horší horší pověst, ale myslím si, že... V státní policii nemyslím si, že je tolik lidí, co by jako nadávalo. A když jsou v nouzi, tak stejně vždycky. Jako tak nemají kam volat, že jo? Nadávají na, nadávaj no. na ně ve chvíli, kdy dostanou pokutu nebo něco takového, což ale většinou se to můžou sami, protože překročili rychlost autě nebo něco podobného. No vlastně vždycky si za to můžou sami, že? No, tak jsou asi. Taky jsme zažili nějaké případy, kdy ne, ale. Kdy překročím rychlost a nemůžu za to? Ne, ne jako, jako, kdy... jako že, kdy člověk je třeba nějak řešený policií a neprávem řešený policií. Jakože na nějaký divný podání, nebo jak to mám rozumět? No domů? třeba na ulici, že vás začne řešit strážník městský policie, i když neděláte nic nezákonného. Nebo jdete jenom kolem a nevím, zadrží vám, omezi vás na svobodě kvůli barvy pleti. To se vám stalo? No mně osobně ne, protože žiju no, v České republice, ne? ale stalo se to v rámci natáčení uh, jednoho tématu, který, kterýmu jsme se věnovali. Hmm. A, a tak stane se, že já nevím, v mém okolí ty lidi uh, velmi často se vyjadřují negativně, no? ten blběc mi dal pokutu, nebo mě zastavili prostě zase na dálnici, jo? Um, a tak dále. A Takže Oni, ty lidi, tam musí být fakt srdcaři a ještě navíc tak vy moc nevyděláte. Jsou prostě tabukový platy. Rozhodnutím vlády vám prostě to škrtnou. Teď jste tam neustále v nějakým ohrožení. Je to direktivní služba a represivní složka, takže vás to poznamená. To je důležité si uvědomit. Oni vlastně řeší jenom průsery. Oni nejedou k ničemu dobrýmu. A deformuje vás prostředí logicky, protože vy musíte fungovat v nějakém režimu jako nějaký robot, což my s těch firm neznáme, ať už jako podnikatelé nebo jako zaměstnanci. Uh, a takže, takže právě z těchto důvodů mě to nenapadlo. Uh, kromě toho, já se bojím výšek strašně. Takže jak kdybych měl jako lézt na střechu za nějakým sebevrahem, tak tam budeme sedět dvě hromádky neštěstí, rozumíš? Protože já bych se bál úplně stejně jako on. No a nepřivolali vás někdy třeba k nějakému, ne, nechci říct případu, tak výdlemu, ale spíš třeba, já nevím, právník vyjednával dohodu s protistranou a potřeboval třeba pomoc? Tak to se děje běžně. Většinou, většinou ten háček je v tom, že oni nám volají, když je pozdě, jo. Nebo když je to jako blbý. A to je jedna varianta. A druhá varianta, kdy si myslí, že nemají žádnou šanci. Takže to se děje běžně. Že ty lidi zavolají. Jako v rámci takovýchhle kriminálních případů, co někdy. Jo, kriminálních, jo, tak to beru zpět. To se jako v rámci té policie třeba, jo. že. Ne, a... tak to se neděje. To, ne. to se neděje, ani nevím, co bych tam dělal. Upřímně, protože tam nejde o vyjednávání. Ve chvíli, kdy sedíte s policií, je to kriminální případ a je tam advokát u toho, tak se nevyjednává. V amerických filmech vyjednávají no, většinou o nějaký dohodě, třeba s tím státním zástupcem nebo no, takhle. No, nevím, tak. jestli se to děje i v praxi, teda. Uh, to já taky nevím, já úplně nejsem specialista na, na americké soudnictví. Uh, u nás existuje dohoda o vině a trestu uh, a tam se vyjednává, ale tam se tam jsou nastavený parametry, jak to může vypadat, takže tam to, toho prostoru zase moc nemáte. A, ale když sedíte prostě u policie a máte tam samou advokáta, tam se nevyjednává, tam probíhá nějaký výslech třeba, ale tam je důležitý ohlídat, aby prostě nikdo neporušil něčí práva, aby to bylo celý v pořádku. Jak jsou na tom Češi obecně ve srovnání s dalšími národy v tom vyjednávání? Protože mně přijde, že u nás to není takový běžný, jako když člověk přijede do Turecka, do Tuniska, tam na trhu se vyjednává o všem a je to, nechci říct národní sport, ale je to rozhodně běžnější než tady u nás. Tak my Češi máme jeden takový drobný háček. My si myslíme, že nám furt někdo něco chce. My si myslíme, že Němci nám něco chtějí a Slováci po nás něco chtěli, jsme se s Marači rozešli. Že a uh, Evropská unie nám něco chce a ti migranti nám něco chtějí a FOD nám někdo něco chce a Babiš nám něco chce a Fiala nám něco chce, Piráti nám něco chtějí teď zase. Představ si, on nám nikdo nic nechce. Jak jsem šel v zahraničí dlouho, tak uh, se upřímně nám fakt nikdo nic nechce a my nikoho nezajímáme. Něco chce... Jak to myslíte? No, nechce nám ublížit, nechce nás nějak vykostit, nezajímají se o nás. My tady trpíme takovou divnou představou, že Uh, že máme mezinárodní ostudu kvůli, já nevím, třeba prezidentovi. No, tady píše v těch, těch uh, novinách a, a všichni to komentují. Já teď nechci hodnotit, jestli to byla dobrá volba, ten prezident, ale věřte mi, že nikoho v zahraničí nezajímá. Vůbec nikoho. A pokud mi to nevěříš, prosím tě, jak se zamyslíte, jak se jmenuje rakouský prezident. Taky nevíš, jo. A jsme u toho. Jo? No, to nikoho, to, nikoho to nezajímá, prostě. A ale tohle to naše nastavení, že nám někdo něco chce, nás hrozně blokuje v tom vyjednávání. Protože my si myslíme, že nás, nám chtějí jako ublíží, nás okrást, nebo je to nefér, jsme takový jako pesimistický národ trošku, my na ty věci koukáme pesimisticky. A to vyjednávání Čechů je obecně nedobrý. Je to škoda. A má to svoje historické konotace vyjednávat umí národy, kde se od jak obchodovalo. To jsou ty Turci, to jsou ty Arabové, Indové, Číňani. velmi dobře vyjednávají Holanděni třeba. Tam je to typický. my třeba nerozumíme tomu, třeba tomu americkému stylu vyjednávání. jsou velmi kompetitivní v tom vyjednávání. Když se podíváme na Donalda Trumpa, to je typický americký vyjednavač. Bez ohledu na to, co si o něm myslíme jako o prezidentovi, typický americký vyjednavač. A Oni jsou velmi kompetitivní a to je taky dané, ale historicky. Představte si, že lidi, vlastně vy, byste se zbalili, všechno byste opustili. Naložili byste vaše manželky, děti a tak dále. Nasedli byste na loď. Jeli byste někam, kde vám někdo řekl, že prej tam něco je. Vy to ani nevíte, vlastně, jestli tam fakt něco je. Nic nemáte, tam přijedete, začnete to osídlovat postupně a s každým krokem, když překročíte nějakou horu, tak, tak vlastně se dostáváte dál a dál, že to byli ty poutníci původně, že pak z toho vznikli pionýři. A tohle to nastavení, že dnes nemůžete selhat, je prostě tam zakořeněný do dneška. V Americe neznají nerozhodnuto. To tam neexistuje. Tam je většinový systém, jsou většinové volby, že vždycky někdo musí vyhrát. V americkém fotbalu neexistuje remíza. Někdo musí vyhrát prostě. To Neexistuje. U nás klidně fotbal stojí, skončí 3-3, že? Tam to prostě nejde. A to je to nastavení. A Takže každý ten národ něco nete, de, jako determinuje. A my vlastně nevědnáváme dobře, protože u nás se nikdy moc neobchodovalo. V čem máme velkou výhodu oproti ostatním, je hledání jiných cest. Češi se rádi nebo nemají rádi konflikt, snaží se mu vyhnout a hledají jiné cesty. To znamená, tam, kde už by Holandian vyjednával, Čech řeší jinou cestu například známosti někam zavolá, snaží se prostě nabázat jinou vazbu. Taky často říkáte, že obchodník nemůže být zároveň dobrý vyjednavač. Co třeba, takový jako konkrétní příklad, uh, mají to za který tam zároveň pracuje v bazaru. Tak, uh, to je jeho živobytí, no, vyjednávat. Uh, uh, Tohle to já taky neříkám, že obchodník nemůže být dobrý vyjednavač. Ano a naopak říkám, že dobrý obchodník může být velmi dobrý vyjednavač. Uh, obchodník ale často není vyjednavač lidi to pletou. Spíše háče, kdy jste dobří vyjednavači a pokud je to fakt vaše profese, tak velmi často jste špatní obchodníci. A já to vidím na těch dobrých vyjednavačích a teď se podíváme do té světové scény, můžeme, jít, můžete, můžeme se bavit o Matias Schraner, ale můžeme se bavit o třeba ta Herolinda, o které jsem mluvil, jsou excelentní vyjednavači blbě se prodávají sami. Nejsou dobří obchodníci, nerozumí tomu. A Třeba ten majitel zastavárny bude velmi dobrý vyjednavač. O tom jsem přesvědčený. O tom jsem totálně přesvědčený. Tam mu někdo přinese šperk po babičce a ten s ním bude vyjednávat po každé jedné odřenině. Bukolik míní to má stát. Vyhodí perfektní kotvu. Jo, to znám, to zváží celý, řekne, jo, ale to je tady celý poškozený a bla, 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 tralala a ty tam si vy máte představu, že to stojí 10 tisíc, ta brož. A řekne, já vám za to dám tak čtyřistovky. A to není nic jiného než kotva. On vás kotví na nějakém místě, o kterým potom chce vyjednávat. Takže to budou dobří vyjednávači. Hlavně, jsou... ta praxe je velmi důležitá. A když někdo nevyjednává a někdo vyjednává byť intuitivně, logicky bude lepší vyjednávač. Pozor ale, jakmile ten, co nevyjednává, se naučí vyjednávací nástroje, aspoň nějaký, tak je prokazatelně lepší vyjednávač než ten, kdo má 20 letou praxi a vyjednává intuitivně. To není věc víry nebo názoru, to je analýza, to je normálně studie, na to existuje výzkum a je to prokázaný. Takže jakmile vy si osvojíte nějaký nástroj ve vyjednávání, abyste si ho osvojili, musíte ho zopakovat 67 krát v nějakým časovém období, tak aby se si ho osvojíte, to znamená ho umíte, a naskládáte jich několik za sebe, tak budete vyjednávat s lepším výsledkem, než ten, kdo už 20 let vyjednává intuitivně. Intuice z vás dělá špatný vyjednavače. To je normálně, to jdeme proti všem proudům, jo? ale intuice tam nemá co dělat. Intuice klame. Dokážete takhle poznat podle nějakých znaků u člověka, že je dobrý vyjednavač bez toho, aniž byste s tím vyjednával, například z televizního rozhovoru? Tak to rozpoznáte samozřejmě, protože... Uh, Podle čeho? Co jsou třeba ty znaky? No, vy, vy koukáte na to, jak formuluje, jak naslouchá, jak odpovídá třeba na to, co je za tou otázkou. A nebo na druhou stranu, jak uh, se doptává během, během toho rozhovoru, anebo během, uh, třeba krásně to vidět na těch debatách, kdo vlastně umí a kdo neumí. A jak kdo se dokáže kontrolovat a kdo se nedokáže kontrolovat. Takže uh, tam je to vidět. A my můžeme pak se jenom dohadovat, jestli ten člověk fakt má ty nástroje, anebo je to nějaký talent. U přírody to nevíme, samozřejmě. Ale je to tam vidět. A zase například, příklad, já jsem zmiňoval Angelu Merklovou, že je velmi dobrá vědnavačka, ona je školená vědnavačka dokonce, takže ona to umí fakt dobře. Teď ona naslouchá. Když se podívejte v těch debatách, ona velmi často mlčí. I když je zasedání Evropské unie. A jsou tam ty záběry. Ona se, baví, ona se nebaví s lidma. Ty lidi ji všechno říkají. A tam to asi chápu, ale vy jste zmínil i, myslím si, že to bylo v rozhovoru u Xavera, že Andrej Babiš je dobrý vyjednavač, Což vzhledem k té jeho kariéře biznisu by asi dávalo za pravdu. Ale když já ho vidím kdykoliv v nějaký debatě, třeba tu poslední, co jste zmínil na Prima CNN News, tak teda tam mi to přijde jako úplný opak. Tam vůbec nás naopak spíš mi přišlo, že byl takový ten Uh, intuitivní možná často to ego tam hrálo roli. Tak ego tam hrálo roli asi u všech. Um, ta debata není vědnávání. Tam potřeba si uvědomit, debata není vědnávání a je otázka, s jakým cílem on tam šel, co se tam odehrávalo. Um, tam každý z těch lidí mluví ke svému elektorátu. Já jsem v tom rozhovoru u Xavera řekl, že uh, Ivan Bartouš je dobrý vědnavač, že se nám velmi zlepšil. No, kdybych to měl soudit podle té debaty na CNN Prima News. Tak zcela upřímně, on vypadá asi o něco líp než Andrej Babiš, jo? ale moc se tam toho vyčítat nemohli, teda v těch reakcích. Jo? To nebylo dobrý ani na jedné straně. To ani nechci hodnotit, politickou debatu. Andrej Babiš, když vyjednává, tak on vyhodí nějaký téma, a to je vidět i v té politice. A všichni se kolem toho tématu začnou motat. Oni jako nevyhodí nějaký vlastní protitéma. A když se podívám z hlediska vyjednávací strategie teď před volbama, tak ono je to smutný. Ale když si uděláme analýzu, tak uh, vlastně ti, co dů... a ty řeknu třeba občanská demokratická strana, má bohužel nejmenší koaliční vyjednávací potenciál ze všech. Protože oni investovali strašně moc energie do boje proti ANO, pochopitelně, protože potřebovali do vlády, a už tam investovali tolik, prostě, že blbě se to bere zpátky pro nějaké vyjednávání. To je na jedné straně. A na druhé straně, jak konzervativnímu voliči občanské demokratické strany vysvětlit, že půjdou do koalice s pirátama. A ty mi jestli to je dobrá nebo špatná strana, je, prostě. ale nejde jim to vysvětlit. A to jsou ty vyjednávací chyby v té přípravě. Protože, když se podíváme na to Andreje Babiše v téhle situaci, tak on vlastně jde jenom proti pirátům, zvetyšel nějakého nepřítele a všimněte si, že ostatní nechává v klidu. Takže on buduje svůj koaliční potenciál, vyjednávací potenciál, už dopředu velmi chytře. Podobně postupuje, ale to je zajímavý, Ivan Bartoš. On jde teda proti. Ano, tam prostě cílí, to je, to je, já nechci říkat nepřítel, ale prostě to je ten proti, proti komu uh, jdou do těch voleb a všechno ostatní si nechává odevřený. Všechny ostatní si nechává odevřený a buduje tam vztah. Takže to je jako z hlediska vyjednávací strategie po těch volbách, velmi chytrý postup. Velmi chytrý postup. A my to politické vědnávání dělíme na to předvolební, tu přípravu strategickou, dělíme to na nějakou přípravu na to vědnávání. A pozor, v té politice velmi důležitý, že už před volbama ty lidi se baví o alternativách. A bezpečně to je tady takhle u nás v České republice taky. Že ti představitelé i těch absolutně prostě kontra politických stran se scházejí a baví se o tom, kdyby nastala tato varianta, jak vy na to budete koukat. Není to vyjednávání, je to jenom čistě, aby jsme věděli, jaké alternativy jsou. A my jsme viděli v krajských volbách, že ty vyjednávání probíhají předem. Že oni jsou dohodlí a pak se tam se hraje dvě hodiny divadlou, za přes koalice, ale už, do, dohodnutí už jsou. Takže to všechno běží. A pak běží pak běží potom uh, i to povolební vyjednávání. Na těch lidech to je vidět, ale vždycky my nesmíme zapomenout, že často to je hra. Je to odvádění pozornosti. Oni mluví ke svým, ke svým voličům, vlastně, který na to slyšejí. Tak to je. Co nabízí Fascinating Academy? Ta vaše akademie, kterou jste založili. Že šmer, setka, asi jako setkávání lidí, který, který, baví to a vyjednávání a mluvení a chtějí se v tom zlepšovat a baví je řízení firmy, A to je asi na tom to nejdůležitější. Nám se podařilo vybudovat komunitu. Ty lidi fakt spolu komunikují. Nejenom, že, jako, že máme LinkedInové, Facebookové skupiny, kde se sdílejí navzájem případy k tomu, jako uzavřené skupiny kam se dostanou lidi, jenom co to absolvovali, ale ty lidi jsou v kontaktu, stýkají se, volají si, pomáhají si. Mě vždycky těší, když mě o tom informují. A oni mi třeba posílají fotku, jak se jich prostě sejde 15 a řeší prostě nějaký problém, jenom proto, že se seznámili díky nám. A to je to jako to nejvíc. Já nechci teď dělat reklamu na to, co se u nás ty lidi naučí, ale tohle to je věc, kterou jsme ani neplánovali. To mi přijde vlastně jako masakr. My jsme to mm. vůbec neplánovali. A ty lidi uh, se dávají dohromady a fakt fungují jako samostatně bez nás a rozvíjejí to dál. A to je víc než jako. A primárně teda to jsou lekce toho, jak uh, lépe mluvit, jak se vyjadřovat, mimiku, jak ovlivňovat právě třeba lidi. Taky. Jak je řídit. Taky. Kde jste se to naučil vy? Uh, tak záleží na tom, jak co teda. Um, když jsem přijel do Německa úplně poprvé, tak mě tam přinutili k nějakému vystoupení nečekanému. To bylo v roce 2003. A tam jsem fatálně skolaboval a selhal. A ty věty, které jsem říkal, nedávaly žádný smysl. To byly jenom takové jako náhodně zrazené slova. asi. A nejenom, že jsem se styděl sám za sebe, ale styděli se tam za mě i všichni v tom sále, co tam byli. A co byl ten problém? Nepřipravenost, nervozita. Totální nervozita totální nervozita. A nepřipravenost taky? Nepřipravenost, to bych řekl asi 100% taky. Já jsem byl vlastně, já jsem introvert od jak živa a mě, ty, mě jako mluvit před lidmi dělá problémy. Já to nemám rád. Já jsem ve stresu, i když mám tady mluvit s váma. To není pro mě přirozený prostředí. A, takže s tímhletím handicapem vlastně jsem šel na pódium a prostě stejně jako jako každý nepřipravený, totální začátečník mimo svoji komfortní zónu, nějakou, tak, tak jsem tam prostě skolaboval. A tam jsem si říkal, tohle už se mi nikdy nestane. Nikdy už. Prostě tohle nechci zažít, protože jsem to měl uh, už ve škole, prostě na, uh, v Ubertě, a neukázal jsem se vymáčknout. Vždycky jsem trpěl fyzicky, a psychicky potom, že všichni si podvedli ty nejhezčí, a já jsem tam zůstal pak sám, jenom protože jsem nic neřekl, rozumíš? Hm. A takže. To tenkrát, když se mi stalo, tak já jsem začal hledat, vyhledávat kurzy, mluvení, projevu a, a teď já jsem nechtěl klasický prezentování nebo ne, nechtěl jsem, aby ze mě byl herec. A tím, že jsem to všechno uvěřoval hned v praxi, protože jsem fakt chtěl, tak jsem zjistil, že se tam učejí úplný blbosti. Oni tam učejí třeba, ptejte se těch lidí v tom publiku, vtáhnete je do, toho, do celé té akce a bude jim to připadat zajímavé. No to je úplný nesmysl. Ty lidi tam sedí pro to, aby vás poslouchali. To ne proto, aby jsme se jich ptali. Jo, Neplejte si prostě um, prezentaci s workshopem. To je to velký rozdíl. A ty lidi jsou nervózní. To znamená, vyvoláte, máte v nich stres, když se zeptáte na něco. Uh, a tyhle ty nesmysly tam učit, Já jsem to vždycky ověřoval hned v praxi. A to, co fungovalo, jsem zařadil. A to, co nefungovalo, jsem vyřadil. A pak jsem to ověřoval i na ostro, že jsem třeba byl v, na Vánočních trzích ve Stuttgartu a tam jsem prostě koukal a zkoumal jsem, proč tenhle prodejce kaštanů prodává víc než tam tamten. A snažil jsem se najít ten princip. A když jsem si myslel, že jsem na to přišel, tak jsem za ním šel a říkal jsem, ale já tady budu chvíli prodávat kaštany, já mám nápad, uvidíme, jestli to bude lepší. Takže tímhle způsobem jsem to ověřoval, tak to byla, a objížděl jsem kurzy v Německu, ve Švýcarsku, hrozně moc mi dal Mat Pym, to je, podle mě retorický genius, nejlepší tady široko daleko a on má koncept anti-PowerPoint, to mě úplně uchvátilo, jsme hned převzal. A PowerPoint prokazatelně bere energii a vliv, je to úplně k ničemu ta věc, bez ohledu na to, jak se to jmenuje, jestli to je PowerPoint, nebo nevím, jak jsem, všechny ty programy jmenují, já už to dávno nepoužívám. A protože lidi používají PowerPoint proto, aby nezapomněli, co mají říkat. A to je úplně hrůzo strašný. Teda. Takže a to, to, byl ten, asi jako ten, ten, člověk, který mě nejvíc ovlivnil. Pak jsem dostal, pak jsem postal přes držku při vyjednávání, to se fakt nepovedlo. A Co konkrétně se nepovedlo? My jsme, přišel, my jsme vyjednávali velký, velký projekt, já jsem to měl na starosti, samozřejmě ego až do nebes a velkým množství testosteronu. A my jsme vyjednávali kontrakt na 150 milionů korun, to bylo v roce 2005, takže hodně peněz. A mě do té místnosti přišli takový tři chudáci, úplně nebožáci, s vyděšenýma výrazama. A ten jeden měl takový menžestrový sako záplaty a boty od bána. A hned mezi dveřma mi říká, pane Paříku, já jsem slyšel, že jste výborný vyjednavač. A my jsme, já doufám, že nám dneska dáte aspoň trošku šance. A prostě s tím svým shovývavým, arrogantním prostě, eh, nadhledem, že jsem se podíval na ten svůj superově vybavený tým, že jsem právníci, ekonomové, tam prostě stavební inženýři a teď jsem to jsem tam měl na sklány, jak tyhle tři nebožáci. No a jsme začali vyjednávat a já jsem takhle měl ty ruce, jako, jsme vyjednávali takhle. A já jsem je v jednu chvíli odlepil a měl jsem tam obtisklý úplně, ale jako domokra. jenom jako trošku, že to obtiskne, že to zmizí, ale tam byla moje jako louže. A podíval jsem se na kolegu, co seděl vedle mě a jemu takhle jako takhle ten pot. Jo. A já jsem si uvědomil, že ten člověk na druhé straně to celý řídí, dělá si s náma, co chce. My jsme v lehkým jako napětí, vlastně proto se potíme u toho. A ještě se nám to celý líbí. A to on s chirurgickou přesností, prostě pinzetou, ti vyškubal každý chlup na těle, prostě nenechal tam ani jeden. A ty jsi mu ještě na konci řekl díky. Byl neuvěřitelný. A když jsem potom měl... Uh... To bylo, jakože to on dokázal přesně tak dobře hrát, že to byl celou dobu jeho plán, anebo to bylo tím, že nastavil tu laťku nějak na začátku a, a vlastně vy jste se tomu pak podřizovali. A tak jako, co, co konkrétně bylo jako špatně? Byl prostě teda tak dobrý, anebo právě naopak tak špatný? Ne, on byl tak dobrý, že prostě od začátku věděl, co bude dělat, věděl, jak bude postupovat, celý to kompletně řídil, věděl, co řekne hned ve dveřích, aby nás uchlácholil, věděl, jak má rozmluvit ostatní lidi týmu, z týmu. Že? Takže se tam zeptal toho, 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 oni mu něco tam řekli, co mu neměli vůbec říkat. Že? Absolutně jsme to neměli pod kontrolou. Já jsem se zlobil na ně, ne na něj, že, <laughs> že oni mu to řekli. Uh, no a pak jsem jel domů a. Tam jsem stál uh, před zrcadlem a koukal jsem do něj a uvědomil jsem si, že se to nepovedlo, že se mi to celý nepovedlo. Jako od A do Z, od lidí, kterých jsem tam měl, jak jsem to řídil, co jsem tam dělal, jak jsem reagoval přes svou aroganci, kdy prostě jsem je extrémně podcenil, ty lidi na druhé straně. Uh, no a pak jsem měl do práce a, a volal jsem své asistence, říkal jsem, najděte mi někoho, kdo umí vyjednávat, abych prostě se to taky naučil a ona ještě říká, a teď vy to umíte, ne? Já, říkám, já vím, že to umím, ale He, třeba najdem někoho, kdo bude aspoň tak dobrý jako já, jo, a takový ty keci ještě. A ona, mi pak, ona pak našla policijního vyjednavače, nějaký Tomas Friče, německý policijní vyjednavač, a ty mi to říkala a já říkám, ty vole, fýzl, Tak ten o tom neví vůbec nic, ale. Tak s tím já se bavit nebudu, teda. No a když jsem měl domů, tak jsem mu zavolal. A on mi vyprávěl cestou domů uh, ten koncept vyjednávání FBI a já jsem si uvědomil, že ten, ten, ten chudák v tom manžestrovém saku s náma celou dobu tuhle tu věc dělal on prostě tam neponechal nic náhodě, pracoval s našimi emocemi, vůbec nereagoval na nějaké argumenty, hned rozpoznal, kdo je šéf, takže na to hezky, na ostatní vošklivě, oni se rozmluvili, já jsem se pak na ně zlobil a prostě jako kompletní program. Kompletní program. A mně došlo, když mi to říkal, že vyjednávání je disciplína. Že to je normálně věc, že to není jenom, že tak nějak jako to děláme, ale že to studuje, že to je systém, že to můžete studovat, a dokonce představ si, v civilizaci se to studuje. V jednávání se v civilizaci studuje. Můžeme ho studovat na Oxfordu, na Harvardu, na Cambridge, na Michiganské univerzitě. V Číně se to studuje, na vysoké škole. Jenom u nás to odbereme jako tady nějaký jako trošku seminář. Ještě s nějakým téměř odborníkem. Nejlépe zadarmo nebo za málo peněz a je to chyba. A takže já jsem absolvoval, pak jsem šel k tomu Tomasi Fričemu, on mi to teda vysvětlil, ukázal, mě to úplně pohltilo, mě to nadchlo. Pak jsem jel do Švýcarska, do, do největšího vzdělávacího institutu, pak jsem letěl do Spojených států, abych se to naučil a doplnil. Pak jsem se přihlásil na Harvard, kde se to studuje, abych měl druhý pohled, abych měl ten akademický pohled. Jsem šel furt tím jedním směrem FBI, FBI. Pak mi došlo, že ne všechno asi může být, nebo musí být nutně jenom jedna cesta. Teď jsem to chtěl vidět z té druhé strany, jak to vypadá. No a teď to je tak, že vlastně každý rok investuju do vzdělávání a, a, vy musíte. Jo, ty věci se vyvíjejí, mění, jsou nové studie, musíš si to načíst, musí se s těma lidma bavit, musíš za nima letět. Teď jedu na konferenci celosvětovou vědnavačů, kde jako vždycky pravděpodobně nepotkám žádného jiného českého vědnavače, který předstírá, že, že, vyjednává, což je velká škoda, teda, protože tam nejedete pro boha a, tam potkáte ty největší, největší esa. Největší esa. George Cole Reeser, jeden z nejlepších vyjednávačů světa, napsal knihu o konfliktním managementu. Dal nám základy toho, jak řešit konflikt ve vyjednávání. všichni k němu zlížíme. Ten tam je. S tím normálně sedíš u stolu, řešíš s ním věci, baví se. A není to jenom jako, že on tam něco odprezentuje, ale skutečně tam s ním, s ním prostě několika workshop. A ty jsme mohli ty jména vyjmenovat. A, a, a když tam ten člověk jede, tak ono samozřejmě jednou je to v New Yorku, jednou je to v Zurichu, jednou je to v Šanghaji třeba. A ne, samozřejmě to není zdarma, ale to jsou investice. Prostě nestačí si přečíst knihu a jít vyjednávat, nebo nedej bože, ještě už to jít učit. Není to možné. To, takže to vzdělání v tomhle je kontinuální. No a řízení organizací a lidí, tak to jsem se naučil jenom tím, že do nás investovali hodně peněz v koncernu, aby jsme se to naučili. Ale i tím, že kolik jako fuck upů fakt uděláš během toho, když řídíš lidi kolem sebe a v jednu chvíli poznáš, že nejdřív bys měl začít řídit sám sebe. Jo, pak můžeš řídit lidi kolem sebe. Takhle, když máte tu zkušenost s vyjednáváním, studoval jste to, byl jste vysoce postavený manažer v Lidlu v Kauflandu. Jak blízko má vyjednávání k nějakému lobbingu? Oh, lobbing samozřejmě potřebuje vyjednávání. A vědnávání samo o sobě nemůže být lobbying, nebo nemusí být lobbying. já doporučuju, pokud jste neviděli film Miss Sloan, v češtině to případ Sloan se to jmenuje, tak na to se určitě podívejte, protože tam je excelentní vyjednávání a excelentní lobbying jako propojený. Takže vzhledem doporučuji, před spaním si to puste, trvá to asi dvě a půl hodiny, neotrhnete se od toho. Je to fakt super a tam je to krásně vidět, že ten lobbying to vědnávání, nutně, nutně potřebuje. Proč jste vůbec skončil na té předchozí pozici ve Schwarz grupe, ve skupině německých, která má pod sebou ten Lidl Kaufland? Já jsem byl hrozně dlouho v zahraničí, měl jsem, měl jsem, byl jsem v Německu dlouhý roky uh, v top managementu, pak jsem dostal na starosti Polsko a v jednu dobu jsem se chtěl vrátit už uh, domů, protože jsem si uvědomil, že vlastně ty sociální vazby, které a to je prostě, máte rodina, kam už jako nejezdíte, vlastně zíte jednou za týden domů, jo? nebo jednou za 14 dní. A Mimochodem jsem si to uvědomil i ve chvíli, kdy jsem vlastně začal přemýšlet nad tím, jestli má smysl jít domů. Že jsem v pátek jako přemýšlel nad tím, jestli náhodou tam nezůstanu, jestli to nebude lepší. A tu chvíli mám jako mizí ty sociální vazby. Pak nemáš žádný kamarády vlastně, protože v tom zahraničí, když jste tam pracovně a jste tam tři nebo pět let nebo osm let, tak navážete ty vazby v práci. No, ale nemůžete znásilňovat lidi, aby s váma chodili po večerech na pivo, jenom proto, že jsou vaši zaměstnanci. Jo. Takže, takže to taky za chvíli pochopíme, že to, a prostě jste tam sami. Jo. A já jsem se chtěl vrátit do České republiky a uh, ta možnost neexistovala. Naopak, mě chtěli vyslat úplně jinam. A, a v tu chvíli jsem řekl, že už to nebudu dělat. Že prostě já potřebuju nějak jako osobně se vrátit tam, kde vlastně žiju, protože jsem byl celou dobu jinde na návštěvě. A to bylo to rozhodnutí. A když můžete takhle porovnat ten život tam, v zahraničí obecně, versus tady, už třeba jako to úrovní, tak platí to, že všude dobře doma nejlíp? Nebo? To všude je dobře, tak co doma, bych řekl. <laughs> Každý má svoje výhody a nevýhody. Já myslím si, že třeba v Německu je velká výhoda ta organizovaná, víme, co nás čeká. Jo, na druhou stranu ta administrativa je tam hrůzo strašná. jestli tady někdo nadává na nějaký jako úřednický postupy, tak to jako nic není proti Německu. A to tam musím říct, že tam, tam oni to dodržují úplně přesně. je spousta mýtů o Němcích, který, který nejsou pravdiví, například, že jsou dochvilní. Nejsou. Čas na dlouho, věřte mi. Nejsou skoro deset let. Říká se, že nemají smysl pro humor? mají smysl velmi dobrý pro humor. vyprávějí vtipy. Oni mají jenom oni mají tu fekální kulturu, Uh, my máme tu pohlavně orgánovou kulturu, že my když prostě chceme říct něco super vtipného, tak nejdřív pojmenujeme toho člověka nějakým orgánem, jo, ať už mužským nebo ženským a oni mají tu fekální kulturu a v tom se to vlastně liší. Je. Takže <laughs> v tom se to liší a ty věci se nedají přeložit. Uh, takže ale mají výborný smysl pro humor. Uh, když jsem žil v Polsku, tak já jsem tam šel s tím předsudkem, že Poláci mají špatný jídlo. Nemají oni by nic špatného nejedli. Oni naopak mají jako fakt dobře, jako kvalitní jídlo. Teď nechci si lepší chuťově, ale mají kvalitní jídlo a potrpí si na to. Takže, takže to mě vyvedlo z omylu. Poláci třeba, oni mají neuvěřitelný, oni výborně vyjednávají mimochodem. Výborně vyjednávají. Jsou to taky obchodníci slušní, taky handlíři vlastně. Neberou si to osobně vůbec. To, to, mi přijde jako pecka. Oni, oni se dohádají při vyjednávání smlouvy úplně do krve a druhý den jdou na to znovu. To je prostě jako, to u nás už by byl konec, s takovým blbečkem my bychom se nebavili. Uh, ty polky, musím říct, že mě, mě jako překvapily, jak extrémně udržovaný dámy to jsou. Ale fakt, já jsem bydlel ve Vroclavě a to byla radost se tam procházet. To bylo jak z časopisů prostě. To jsem neviděl v žádné jiné zemi takhle. Kolem dokola. Takže to, to, tohle jako prostě spousta těch předsudků padla. Já tam mám přátele, jsem se tam udělal prostě navštěvujeme se jako rodiny, těším se tam, polsky jsem se naučil dokonce. I takový to, že Polák s Čechem si rozumí. No tak to je omyl. To je omyl, to si jenom myslíme, to je takový jako odtušování, co se děje. A když se máte s tím má fakt bavit celý večer, nebo nedej bože vyjednávat tak potřebujete znalost polštiny, protože tam docházíte spoustě omylů, co to znamená. Takže všechno má svoje pro a proti. No. Je to, musím říct, že třeba Krás... Praha je krásné město. Nádherný. To je bez debaty skoro tak hezký jako Brno. <laughs> a, a já to můžu říct, protože já jsem původně z Brna, takže uh, já to můžu říct. A uh, Takže sem se vrátit prostě je super. Ale život prostě není ve přok jenom masvíčko a, a pivo. To si myslím, že skvělý závěr té naší hlavní části. Dáme ještě krátký bonus, kde můžeme probrat třeba vaši zálibu v hodinkách, nebo jaký publikace byste doporučil někomu, kdo by se chtěl taky začít věnovat vyjednávání. Takže ještě jednou vám moc krát děkujeme, že jste si na nás udělal čas. Bylo to skvělý. Já taky děkuju. A my samozřejmě děkujeme i divákům, kteří nás poslouchají nebo se na nás dívají a hlavně těm, kteří nás i podporují na naší službě Patreon, kde právě uslyšíte ten zmiňovaný bonus. Tak díky. Hlasování ankety Křišťálová lupa je tady a my jsme se s naším podcastem probojovali do top 10. Pokud byste nám chtěli udělat obrovskou radost, tak budeme rádi, když pro nás budete hlasovat v kategorii Podcast roku. Kromě podcastu se tam taky probojoval projekt Vize, takže pokud byste nám chtěli udělat dvojitou radost, tak můžete hlasovat i v kategorii Online Video právě pro projekt Vize. Díky. Odkaz na hlasování máte v popisku videa. Když byl třeba Karel čtvrtý, tak já jsem jako limitovaná edice, tak já jsem nechal udělat prostě pro členy rodiny eh, hodinky Karel čtvrtý, eh, protože. To prostě mi přišlo úplná bomba, když tam je ručně malovaný ciferník techniků z 15. století. I skenery dneska ve Frankfurtu třeba na letišti už najdou ty diamanty. To už nejsou, to prostě nejsou žádný rámový skenery z roku 90. Co mě baví, tak já mám třeba všechny série, vše, vše, všechny ty hezký modely telef, telefonní značky Vertu. Jsou regiony, které jsou úplně zapomenuté. Dneska lidi říkají, že třinec je region budoucnosti Karvina. Tam jsou investiční nemovitosti. Německo teď řeklo, jestli každý rok nepřijmou 4, alespoň 400 tisíc uh, dalších lidí, pr pracovníků, tak neudrží uh, německou ekonomiku. My chodeme pánové, až přijdete večer domů a budete říkat své drahé polovičce, ta svíčková je dobrá. Tak to není pochvala. To konstatování stavu. Často by bylo snaží toho člověka strhnout. Bylo by to, šlo by to. A nevyřeší ti to tu situaci. Mě by zajímalo, když mluvím na svoje auto, a to má mít údajně už umělou inteligenci. Vy máte Teslu. Jo, taky Teslu. A už to má mít údajně umělou inteligenci. Jak dobře se to vlastně učí z toho mýho hlasu? Mně to vůbec není jasný.